Vážení přátelé, týden se s týdnem sešel, máme tady epizodu číslo 81, vítáme vás u ní, vážení hrdinové a bombaři, Richard a Kuba. Kubo, zdar, jak se máš? Richard, zdar. Jedu pořád na vysoké vlně po těch bombách živě v Brně, věřím tomu, že se k tomu za chvilku hned dostaneme. Skvělá akce, jsem z toho plný domů do teďka, těším se, až bude další, samozřejmě to nevím. To ještě musíme pořádně dořešit, protože ta situace vypadá, jak to vypadá, ale myslím si, že moje naladění hned potom jako po těch bombách nejlíp ilustrovalo to. Já jsem v Brně zůstával a druhý den ráno jsem jel za Martinem Faltrem do Olomouce. Před nějak jsme se domluvili, že hele, já budu v pátek v Brně a on měl nějak přes den čas, tak jsem jel do Olomouce ráno, a dali jsme si takový jako příjemný odpoledne a večer. Dobrý jídlo, nějaký víno, prostě udělali jsme si pohodu. Vždycky se rádi vidíme, pokecáme a tak. A podle mě moje... já poslední dobou mám takovou lehkou krizi s tím, co mám poslouchat. Ty moc hudbu neposloucháš, no, co posloucháš v autě? Rádio si pustíš, veď? Taky jsem přišel na to poslední dobou, že poslouchám jenom nějaký mluvený slovo a začínám s tou být docela jako unavený a hledám teď spíš právě nějakou hudbu, kterou bych poslouchal. No. A taky nevím, máš toho kolem sebe mraky. Vždycky, když někde něco slyšíš, třeba to, co já vidím na Instastories u Vegiho, co jako hraje za pecky, tak si řekneš, tohle znám, tohle je super, to se mi líbí. A pak, když si někde sedneš sám, tak najednou prostě nevíš. No a já samozřejmě, já jsem dřív jsem úplně jako tomu věnoval, třeba odpoledne jsem hledal nějaký nový kapely a stahoval jsem si to a tak, že to už teď samozřejmě vůbec nedělám. A mám uložený všechny tu hudbu, co jsem poslouchal 5 let zpátky, protože od té doby už se tomu tak nějak moc nevěnu, tak nějak to recykluju, občas najdu něco novýho. A teďka, Richarde, mám období, že poslouchám Taylor Swift. Taylor Swift, nejenom, že je to naprostá raketa, tak samozřejmě ještě ty písničky se mi líbí. Ne, že bych to hrál od rána do večera, jo, zase klid, jo. Ale samozřejmě zrovna když jsem jel z toho Brna do Olomouce, tak jako příjemně unavený, že jo, po těch bombách. Jako jen tak jsem seděl v tom vlaku, koukal jsem z okna, pustil jsem si ty pomalý písničky a akorát jsem přijel do toho Olomouce a byl jsem tak jako odpočatý hezky, tak dobře naladěný a že jdu za tím Faltronem, že si uděláme pohodu odpoledne a teď jsem šel tou prázdnou Olomoucí, takový ten lehký krok. Víš, když máš jako dobrou náladu, měl jsem dobrý pocit, že ten večer předtím povedl. Do sluchátek mi hrálo Welcome to New York. Sice jsem nebyl v New Yorku a šel jsem po Olomouci, což mi ale v tu chvíli vůbec nevadilo. To je skoro to samý. A cítil jsem se, že mi patří celý svět, Richarde. Ty vole, když si vezmeš Davida Krejčího, tak ten to má v podstatě doslova do písmene, ne? Jako když chodil po tom Bostonu a jakom po Olomouci. To ano. Ale lehký krok si u tebe nedokážu představit. Davida Krejčího jsem potkal teda na zimáku, jenom jsme se jako podali ruce, já jsem se nesetkali předtím, takže první krok k rozhovoru pro podcast Bomby k tyči. První lehký krok. Hele, když ses přiznal k tý Swift, tak já jsem se tak nějak trošičku vrátil k Eminemovi. Ty krabe. Eminem. Dobře, ty Eminem je dobrý, ty starý písničky. No, hele, podepsal si svůj ortel, takže příští předest už víš, na jaký téma bude. Yes, těším se. Jestli přivedeš Taylor Swift normálně, tak budeš nejlepší. To by mohl být předest, který se ti bude líbit, do kterého se zaposloucháš. Asi. Kubo, tak jak jsi to zmínil, pojďme se teda vrátit k těm bombám v Brně, k našemu poslednímu živému vystoupení, kde to bylo naprosto fantastický. Já se musím přiznat, že v Šelepce jsem ještě nikdy nebyl. Což se pozná třeba i tak, že půl hodiny bloudím, než zaparkuju. I když mě navigace vede přesně na to dané místo. Ale v té Šelepce na mě dejchlo hned od začátku takový jako divadelno. Já jsem si říkal, že jestli tohle bude plný, tak to bude něco. Takže díky vám, byli jste skvělí. Snad se povede ještě spousta dalších takových akcí. Podle mě na ten formát naší akce naprosto ideální prostředí. Jak velikostně, tak tou organizací toho publika, takže fakt skvělý, já jsem tam taky předtím, Richarde, nikdy nebyl a byl jsem fakt nadšený, jsem pořád plný dojmu z toho večera, protože baví mě, nevím jak tebe, Richarde, ale mě tyhle ty živý akce baví čím dál tím víc. Ono je to fajn si tady s tebou jako pokecat přes ten Zoom, je fajn s těma hostama se sejít v tom studiu, ale prostě když si před tím publikem, ten stres před startem, A pak to z tebe spadne. No, já jsem ti říkal už, já si tady tím a tím komentováním v televizi, tak si podle mě mám to náhradu za ten stres a adrenalin, který jsem měl při hokeji.
taková ta nervozita před zápasem, že jo, a tady jsem nervózní před tou akcí, když víš, že prostě za 3 minuty lezeš na to pódium a musíš něco říct a ideálně se ty lidi musí zasmát u toho. Ale já jsem byl v Brně zatím nejvíc nervózní, což je takový paradox, protože by si řekl, že na poprvé to bude nejhorší a pokud to jako pojede a bude to čím dál tím lepší, ale je to úplně naopak. Podle mě budem pořád víc a víc nervózní. Ne víc, ale budem pořád nervózní takhle. Bude chodit víc a víc lidí. A ta nervozita tě udržuje prostě v pozoru. No, každopádně, díky všem, co dorazili, fakt to byl skvělý večer, rádi jsme vás potkali potom, potřásli si s váma ruce, vyfotili se, prohodili pár slov, to je taky důvod, proč tyhle akce děláme. Musíme zmínit Vaška Pechláta, který je teda jediný, který zatím absolvoval všechny troje bomby, byl jak v Plzni, tak v Budějovicích, tak teďka v Brně. Má hat-trick, přesně tak. Je z Písku, tak abyste věděli, jak za náma jezdí, takže děkujeme Vaškovi za přízeň a nic, ještě jednou fakt díky všem, co dorazili a musím ještě zmínit, fotil jsem se, co Tomáš říčí? Jo, to jsou ty kartičky, co vyhráli a ještě s nimi neposlali, jo? No, teď jsem se tady zase znova veřejně přiznal. Pranýřuj mě, už mi to připomínal. No a Vašek Pechlát a Martin Tkaní, Richarde. Doufám, že už máš adresy. No, vtipný bylo, přišla tam jedna posluchačka Klára Kuklová a jak jsme původně měli oznámeného Radka Dlouhýho, tak ona měla 8 let starou fotku, kde se fotila se mnou a s Dlouhánem. A kdyby tam byl Dlouhán, tak to vyfotila úplně stejně znova. Tak to je takže, škoda. Takže trochu škoda, ale i ta fotka je vtipná. No, 8 let, tyjo, byl jsem mladý kluk, ještě ryčí. Ale ten host nebyla žádná náhrada, že jo, to byla taky to pecka. Ne, takže přesně jako, tak, přesně tak. V podstatě žádná škoda to nakonec vůbec nebyla, naopak, přesně, naopak. Přesně tak. Partnerem téhle epizody je Beviro, maximálně přírodní kosmetika pro muže a vy už samozřejmě víte, že Jakub je čím dál tím hezčí a hezčí. Je to tak, Jakube? Richard, já to o sobě říkat nebudu, samozřejmě to musíš vědět ty. Ano. Ale jestliže je to tvůj názor, tak samozřejmě jsem moc rád. No. Já nebudu Jakube říkat, že se mi líbíš čím dál tím víc. Opatrně. Jak tě to vyvedlo z míry? Opatrně, vyvedený z míry, přesně. Odletí ti čepice. Mně přijde, že si mě na každých těch bombách vždycky jako vyved z míry, že si mě dělal prdel na tom pódiu a já už nevěděl, co mám říkat dál. Ale v Brně ne asi. Jednou v Brně taky, tam si chtěl přece pokračování toho večírku v Playboyi, toho Playboyi večírku a ono nebylo žádný pokračování a ty jsi si myslel, že mlžím, že to nechci říkat a jel si do mě furt a já už pak nevěděl, co mám říkat. Richarde, Beviro, vím, děkuji ti ještě jednou, beru to jako kompliment, že vypadám dobře. Musím vám ukázat, co já teda používám, abyste věděli. Šampon proti padání vlasů. Vidíš to, Richie? To ty ještě nepotřebuješ, ale kdo ty, co ty, nikdy není pozdě. Respektive už může být potom pozdě, je to blbý. Šampon proti padání vlasů, bom. No, a co dobrý. Teď to mám jenom přeležený. Co, Richie? Beru si čepici zase. Trošku by to chtěl upravit. Potom používám tady balzám na fousy, který já to můžu demonstrovat. Krásně si dám malinko toho balzámu, vydrží strašně dlouho, protože ho potřeba opravdu jenom malinko, takhle se dám na ruce, Richard tak čumí. Richard nemá fousy, takže vlastně to nejsou vůbec používat produkty. Nemůžu právě. Pro Richarda. A podle mě to musíte vidět na první pohled, jak se to leskne, ty moje krásně šedivý fousy. Jakoby víc je vtipný, že tyhle ty produkty se rozdělujou na víc druhů. Jedny, který používat nemusím a ty další, který nemůžu. Taky vtipný. A samozřejmě to, co to nejlepší naposled, Forever Young elixír mládí, kyselina, jaká, Richarde? Hyaluronová. Ty krabe, Richard, to umí. Já to slovo neumím říct, že Richard je dobrý. Dneska jsem to zase slyšel v televizi, v nějaký reklamě, takže ti to sem taky musím prásknout. Takže to znamená, že to musí být dobrý. Takže tady ty tři produkty ještě já používám, ještě tu pastu na vlasy, tu používám zítra jdu do Zlína. Dokonce budu Richarde komentovat, představ si to. Ty krabe. Nějaký personální problémy, včera mi volal Honza Homolka, že potřeba bych komentoval, já říkám, ne, asi to zvládnu samozřejmě, že jo. Je tam nějaký covid protokol? Něco takového tam je někde, no covid protokol. Takže zítra s Básou budu komentovat Zlín Třinec. Takže nebudu na kameře, i tak budu mít fantastický vlasy. Díky matnej pastě Beviro. Hele, a jak už se připravuješ? Co už víš? Co už znáš? Už znáš soupisky? Teda soupisky. Už víš, kdo s kým jak hraje a jaký mají čísla? Musím na to koukat. Samozřejmě Třinec jsem už párkrát viděl. Zlín jsem ještě letos neviděl, takže navíc je tam hodně hráčů, který jsem v životě neviděl.
takže už dneska na to koukám, ty čísla se snažím si dostat do hlavy, protože hodně těch hráčů vidím poprvý zítra, no, takže... Tak se o tom příště pobavíme, jo? Nějak podobně, jak jsme se bavili s Ondrou Zamazalem, tak teď už budeš moct říct svoje zkušenosti. Přesně tak, akorát nevím, Richard, jestli budu komentovat, jestli jako budu komentovat, nebo jestli budu dělat jako experta. No. Protože samozřejmě, o tom jsme asi nikdy nemluvili pořádně, že jo? Že my jsme, že Honza Homolka se chtěl od začátku vysílání O2 TV Sport odlišit od České televize, že nechtěl jít formou, že je komentátor a vedle něj expert, ale chtěl vyloženě dva komentátory. A vlastně i ve chvíli, kdy já jsem si zkoušel komentovat, 2 nebo 3 zápasy jsem odkomentoval, myslím, tak to bylo tak, že jsem měl být komentátor a ne v pozici experta. Uvidíme možná zítra, jestli uděláme výjimku, jestli budou mít kluci důvěru, abych tam říkal, Ondřej Kovařčík, nahrává Michalu Kovařčíkovi, rychlý přechod přes střední pásmo. Uvidím, k čemu mě Bása pustí zítra. Issues he scores. Yeah. No, já myslel, že ty zprávy měl být expert a v průběhu toho ses vnořil do role komentátora a pak ti nějak říkal, že bys měl být teda expert. Tam byla špatná komunikace. Ale je pravda, že je potřeba tohle z toho rozlišovat. No. Tam mi z jedné strany šlo, že mám právě komentovat a pak jsem začal komentovat a řekl, že mám být expert. A já byl úplně v lese. Tak teď jsou v lese i posluchači, podle mě. Tak nám to, v dalším díle nám to vysvětlíš, jak to teďkon budeš mít. Řeknu to všechno. Hero Hero, Jakube, to je samozřejmě naše nedílná součást, byť je to na platformě herohero.co. Mimochodem, to někde to kluci rozebírali. Můžete udělat reklamu zadarmo, to je asi jedno, ne? Záží komu? Na jiný podcast, který je na Hero Hero. Já to můžeš. Tam jsou tupý hrany, možná znáte. Oni tam podle mě měli Mikýře a oni to jako nějak tam řešili a říkali mu, že to mají na platformě herohero.co a on. CO, jak jako CO, proč CO, tam jako chybí M nebo co? Jako něco podobného, co jsme řešili na začátku, tak je to vtipný, no. Richard, když tady zaházíš jména slavných lidí, víš, koho máme předdomluvenýho do podcastu? No tak, Mikýře. Mikýře, ne. Romana Stašu. No konečně. No. Naposledy jsem ve snídani znovu jet jeho rotu nějaká. Jo, on tam byl? On tam chodí docela pravidelně. Fakt? Tak pecka. Byl tam i Přemek. I Přema? Přema byl taky dobrý, Přema je velký hokejový fanoušek. No právě, tak se kamarádi někdy mohli taky zvládat. S klukama z Olomouce se kamarádi hodně. Bože, z Olomouce. Ne asi. OK, Hero Hero, pojď. Dobrý, jasný, tam dostanete záznam živých bomb v Brně, máte tam pravidelný bomby v NHL, tenhle ten týden půjde ven, ještě další speciál, rozhovor Honzy Eichlera s obráncem Stuartem Pearsem z Budějovic. První kolo, 25. celkově, odehrál 12 zápasů za Toronto, další obrovská ryba vlastně po tom, co dělal s tím zahraničním novinářem, tak teď se Eichler činí. Eichler nadržený na ty rozhovory v angličtině. Takže už to má Honza nahraný, musíme počkat na nějakou malý okno, aby tam toho nebylo najednou moc na tom na Hero Hero. Právě jak říkal Richard, dneska už tam je ten záznam předjezu z živých bomb v Brně. Rozhovor se Zdeňkem Blatným je samozřejmě v dnešním díle, ke kterému se za chvíli dostaneme. K tomu ještě budeme příští týden ve středu nahrávat nominační speciál k olympiádě. Nejspíš se k nám připojí i Jirka Vítek, twitterová superstar. Takže další extra obsah, na který se můžete těšit. A jedna důležitá věc, na kterou se můžete těšit, připravujeme pro vás, my tomu říkáme s Richardem Christmas giveaway. Máme připravenou hromadu dárků od maličkostí z našeho merče, po nějaký moje starší hraný drezy, krabice kartiček, až po asi jako největší, nejhodnotnější věc je podepsaný dres Andreje Šustra z Tampy. Není to teda z letošní sezóny, je to pár let starý dres, ale i tak je to samozřejmě velká cenost. Plánujeme to, že k tomu, abyste vlastně měli šanci tyhle ty ceny získat, tak jediná podmínka je, že 15.12. musíte být naším hrdinou, předplatitelem, podporovatelem na Hero Hero. My 15.12. si vytisneme všechny předplatitele nebo naše podporovatele a vylosujeme 20 z vás a dostanete různý druhy cen, který samozřejmě vám pošleme, když budete dostávat merch, samozřejmě domluvíme se, jakou chcete velikost a všechno bude nastavený tak, aby jsme to k vám dostali do Vánoc.
Takže jediný, co musíte pro to udělat, 15.12. musíte být naším podporovatelem na našem prémiovém kanále herohero.co a můžete vyhrát jednu z opravdu zajímavých hokejových cen. Výborný. Sám bych se těšil, kdybych už to dávno nesledoval. Pojďme na ten pád mladoboleslavského obránce Martina Ševce v nedělním zápase s Mountfieldem, kde se Ševce rovnou to řekneme konec. Fiasko. A nemusíme k tomu nic víc říkat. Ne, pro mě řekni to všechno, to je dobrý. No tak, máš pravdu, no, ale... Dej tomu úvod, já to pak ještě schrnu. No, jasný, no, těžko se teď vracet, protože máš v podstatě pravdu, všechno to, co řeknu, jakož je zbytečný. Ne, promiň, to jsem nechtěl, ale... promiň. Ne, seš dobrý, Jakube, dělej to. Hele, Ševc se za bránou potkal s Radkem Smoleňákem. Chvíli na to, když byli oba tak 2 metry od sebe, najednou upadnul. Jo, vypadalo to, že rozhodčí budou nejdřív vylučovat Radka Smoleňáka, a pak po konzultaci právě se Smolím se nedělo nic. Nějak si to vyříkali. Následně tuhle tu záležitost řešila na podnět Hradce disciplinární komise za simulování Ševce. A dopadlo to teda tak, jak jsem vůbec nečekal. Jako nějaký varianty mě napadaly, spíš přemýšlíš jako kolik za to, co za to, jak to bylo to. Ale že se nebude dít nic, to mě jako nenapadlo, protože Ševcovi se údajně zaseknul nůž brusle v rýze ledové plochy. Jo. Když se vrátím k tomu, upadnul, to asi není to správné slovo, spíš se jakoby vymrštil do vzduchu. Já bych to popsal jako takovej nepovedený pokus o backflip, kdy se jako vymrštíš do vzduchu, že chceš jako udělat tu rotaci a pak si to rozmyslíš a vlastně spadneš na záda. Prostě je tam vidět, že se od těch nohou odrazil, že když se ti jako zadrhne noha, tak to vypadá prostě jinak. Jo. A to vidíš vlastně i z toho chlupatýho videa na hokejce. Chlupatýho? Ne... Chlupatý je dobrý, Richarde, dobře ty, to budu používat. No, když jsme se o té hokejce několikrát bavili. Prostě tam jako fakt poznáš rozdíl mezi tím, kdy se ti zadrhne noha, nebo kdy se odrazíš jako od té nohy. No, já když jsem to video viděl, tak jsem nemohl věřit vlastně očím. Já teď řeknu jednu věc, jo. Já Martina Ševce nemám rád. A s tímhletím konstatováním bych asi z toho jako tak trochu odešel. Vlastně všechno, co řekneš, tak bude použito proti tobě. Přesně tak, říkáš to přesně. Ale já se prostě k tomu přiznám, já Martina Ševce nemám rád. Já dokážu ocenit, že je výborný hokejista, je mu nějaký 41-40 let, pořád prostě klobouk dolů, jaký dokáže být v formě. Klobouk dolů, jak dokáže hrát, pořád je to prostě výrazný hokejista. Ale prostě za to všechno, co on na tom ledě předvádí, za to všeho, co jsem ho zažil na ledě, prostě jako ty excesy, který předvádí, jako to, že mi říct, to, že si ze mě dělal standu na ledě, že prostě mám Instagram v době, kdy ho prostě nikdo neměl, to jako to neberu, jo? To není ten důvod, proč ho nemám rád, jo, ale prostě ať to byly prostě výpady proti Jandačovi, ať prostě na Josefa Jandače můžeme mít všichni, jaký chceme názor, tak prostě tohle jenom, když si pamatuju tenkrát v playoff proti Třinci, ještě vlastně ve finále, tam někoho píchnul normálně s poslední závěrečnou sirénou, tam jsme taky tenkrát dokonce z redakce volali Viktoru Ujčíkovi, kde jsme vlastně zjistili, že on ani ty zápasy pořádně nesleduje v finále playoff, protože není ve své funkci na plný úvazek. To je zase úplně nějaké jiné odbočení. Každopádně prostě, myslím si, že Martin Ševc tady těma kouskama naprosto devalvuje to, že je pořád dobrý hokejista, a já bych to asi nechal u toho. Podle mě to bylo jasný simulování, měl dostat flaster, to vysvětlení hrát disciplinární komise takový jako, nevím, podle mě, a když to zjednoduším, prostě s tím nesouhlasím. Hlavně tohle je taková ta poslední věc, kde si říkáš, že už je to vlastně to poslední, kde se ten fotbal furt neprolíná do toho hokeje, a teď najednou to máš i tady, jako takovýhle teatrální pády. No, ale jako, no, já to prostě, mi to přijde naprosto strašný. Já bych se tak styděl BTM, takže... Hlavně, ale vždycky se ptáš takovou tou otázkou, komu tím prospěješ, jo? Kdo by vůbec měl chtít, aby rozhodnul takhle, že se mu zasekla noha prostě v ledu, když je očividný, že to tak nebylo? Jako to samozřejmě můžeš, že on jenom Ševc byl v té situaci, on jediný opravdu může říct, jestli se mu tam ta noha zasekla nebo ne. Každopádně já si myslím, že kdyby ta noha tam se zasekla, že to vypadá jinak a nebude se vymršťovat do vzduchu, no. Ty jsi to řekl dobře, to vypadalo, že si udělal backflip a pak si to rozmyslel. No,
Když se zadrhne noha, tak jdeš rovnou, že jo, tam nemá žádný impuls do těch nohou, ale to je jedno. Ale docela vtipný bylo z toho záběru na ty hokejce, jak se to stalo, a byl hned prostřih na Smolyho a ten podle mě koukal a vůbec nevěděl, co se stalo. Vůbec jako nechápal, co se stalo. Já si myslím, že tohle je člověk, ve kterém přesně bublají takovýhle ty věci, kdy jako úplně vidí, že naproti tobě stojí jasný idiot. No. Ok, pojď dál, Richard, já to nechci. Pojď, máš tady Wondrce a to bude lepší. Pojď. Přesně. Tvůj miláček, PTW, Player to Watch, a zase stál za sledování. V zápase Varu proti Českým Budějovicím nastřílel hat-trick v oslabení a to se před ním ještě nikomu nepodařilo. Navíc tyhle tři góly dal za 5 minut a 21 sekund. To je taky neuvěřitelný. Takže gratulujem, tohle je pořádná bomba. No a ještě doplním ty čísla teda, Richarde. Byl to 8. nejrychlejší hat-trick v historii. Myslím si, že to je samostatný český extraligy od roku 93. Takže přidám se k tobě, Richarde. Gratulujeme Wondrcovi. Hned jsem mu psal po zápase. Tak samozřejmě měl velkou radost. Myslím si, že mu přišla záplava zpráv a znova, všichni víte, že Wondrce mám rád, známe se, jsme spolu dlouhodobě v kontaktu. Roman si mu na Twitteru psal, že se těší, jak v bombách zase budu říkat, že jsem o to všechno naučil já. V Brně. No, nebudu to říkat, ale zamyslete se nad tím, vedle koho měl Wondrce doteďka nejlepší sezónu. No, ale pamatuju si to jako dneska, on tenkrát na první zápas přijel podle mě na nějaký přátelák před sezónou do Havlíčkova Brodu. A to si ještě moc jako nepamatuju, vím, že dal gól ten zápas nějak. A potom ho během sezóny povolali Střebíček nám do Brna a já jsem seděl s Tomášem Svobodou vedle sebe a Wondr seděl přímo naproti nám a teď jsme seděli a on se najednou vyslí a my jsme říkali, tak to snad nemyslíš vážně. On je fakt, Richarde, on je velký jak já, ale totálně jako nařezaný a na něm není gram tuku. To je prostě jako hora, jako svině a je pořád prostě, takže on tomu hokej fakt dává absolutní maximum a jsem rád, že po těch pár slabších sezónách našel svoje místo v Karlových Varech a nosí tam to C-čko naprosto zaslouženě a budeme mu samozřejmě držet palce, ať se mu takhle bude dařit i nadále. Hlavně já když si vzpomenu, bylo to předkolo loni Karlovy Vary Pardubice. Jsme v Pardubicích byli s Outučkem a tam taky v oslabení Wondrc nastřelil tyčku a v zápětí na to dával gól, už podle mě jako v situaci 5-5, ale on jako kdyby mu ty oslabení nějakým způsobem seděli. No, asi jo, tak to on tam, že jo, tam dvakrát ujel v těch Budějovicích a no, tam byly samozřejmě jakoby chyby obránců, no, teď si neuvědomím úplně ten první, co k tomu předcházelo, ale tam druhý, tam obhodil toho obránce, který vypadal, že bude mít ten puk jasně na hokejce, no, tak na to se někdo neptá, proč se dostal ty šance. A dvakrát sám na kasu, dva góly z toho, potom byl ještě odměněný do prázdné kasy. Dobře pro něj. Víš, jak to je, Richarde? Neptaj se jak? Ptaj se kolik. Přesně. Partnerem téhle epizody je sázková kancelář Tipsport a Kuba už to tam zase solí hlava nehlava. Skoro každý den od něj máte na gramu nějaký tipy. Co tam máš pro nás dneska? A jak se ti vlastně posledně dařilo? No, v první řadě v rámci naší spolupráce s Tipsportem, tak ten můj účet byl přejmenovaný na Bomby k tyči. Každý svůj tiket teďka budu sdílet do areny, takže se na ně můžete koukat, uvidíte, kdo jste samozřejmě na Tipsportu, tak uvidíte, jak sázím. No, jak jsem byl rozdováděný, tak jsem docela jako prohrál, Richarde. Dneska v noci jsem byl odvážný. Dal jsem, podle mě bylo Calgary-Chicago. Měl jsem jedničku, samozřejmě ráno jsem se probudil a ta jednička tam byla, ale pak jsem viděl, že Calgary rozhodl asi 4 minuty před koncem nebo 5. Co tam zíváš, Richie? Ty tě půl pátý. Já jsem stával dneska ve 2:30. Ty krabe, to nedokážu si představit, jak můžeš stávat. No, každopádně, jestli chcete nějaký tipy, tak určitě prostě sledujte naše sítě, jak moje osobní, tak Bomby, všechno to, necháme to, aby vás to fackovalo ze všech možných profilů. Já jsem říkal, zítra jedu komentovat Zlín Třinec, tak tam bych to viděl. Tam je 1,5 na Třinec dvojka, což není moc, ale myslím si, že ten Třinec teď tím, jak jsou rozjetý, ještě v kontrastu proti tomu proti Zlínu, který se trápí, takže tam to bude jasná dvojka. A dneska vlastně my s Richardem nahráváme ve středu, což tenhle ten typ vám bude úplně jedno, ale je to zase pro vás možná munice, mi to vomlátí dvou hlavu, kdybych to řekl špatně. Vítkovice Olomouc, dneska se hraje. Vidím tu jedničku na Vítkovice, za 2,35 mi tam přijde fakt jako velká hodnota.
ale to je vlastně úplně jedno. Takže to je jenom, protože vy toho slyšíte a už víte výsledek. Takže to je jenom já tak si, jako... Já si na to můžu sadit. Přesně tak, Richard může. Takže to máte jen tak jako na ověření toho, jestli ty moje typy jsou fakt dobrý. Nebo ne. OK. Viktor Hýbl, nestárnoucí litvínovská legenda, 4. gól v extralize, stoupá historickýma tabulkama a je v podstatě něco jako Alexandr Ovečkin, který před sebou tlačí legendy a snaží se je dostihnout a je jen otázka ne jestli, ale kdy. Hýbl je 5. 8 gólů před sebou má Josefa Černýho, o 10 gólů Viktora Ujčíka, o 28 branek Vláďu Růžičku, no a první je pak Milan Nový se 470 gólama. Ten je odskočenej. No, masakr, samozřejmě tady průběžně Viktora Hýbla zmiňujeme poslední rok, rok a půl, kdy překonává ty jednotlivý mety a tohle je další, kterou on dokázal pokořit. A obrovská gratulace, je samozřejmě strašně pozitivní pro Litvinov, že se dokáže prosazovat i v hodně, já používám často formulaci v relativně pokročilém hokejovém věku, on už je v opravdu pokročilém hokejovém věku. A pořád dokáže být produktivní, no. Já jsem se schválně dneska podíval na produktivitu Litvínova a prostě on má zase prostě 12 bodů ve 23 zápasech. To je fakt jako masakr. A což je na jednu stranu jako strašně pozitivní a na druhou stranu prostě z pohledu Litvínova to je absolutní tragédie prostě. Že já nevím, kolik mu je 1,40, 2,40, Richarde, ty to víš? No. 43, on je mu 43, no. Richarde, ty krávo. Ztratil jsem nít, ale kolikrát už jsme se tady o tom bavili. Ty krabe, moje 43. No, to si nedokážu představit, že mě dneska 37 a ještě bych měl hrát ty krabe takhle dlouho do 40. To už se nemůžu hnout teďka. No, podle mě jako to klobouk dolů před tím, co prostě Viktor Hýbl pořád už dokázal a pořád dokazuje, ale prostě bohužel, když se na to podíváme z druhé strany, tak to, že on je ve čtvrtej v kanadském bodování mužstva, to, že prostě Richard Jarůšek, který má být bodový lídr mužstva, má pouze o jeden kanadský bod víc, tak to je prostě asi jasná ukázka toho, co se letos v Litvínově děje. Mm-hmm. A ještě no počkej, ještě tady Marchel připravený. Abych zase samozřejmě to stáhl trochu na sebe, víš jak Richarde, to bych nebyl já. Dneska ještě dával, samozřejmě myslím si, že to byl Ondra Zamazal, na Twitter, proti komu dal kolik gólů Viktor Hýbl, proti jakému brankáři dal nejvíc gólů. Tak nejvíc gólů od něj vyfasoval Málič, 14. Já jsem Máličovi podle mě ze hry góla nedal, dal jsem mu góla z penalty jednou v přáteláku, díky, zdar. Dal 11 gólů Radovanu Bíglovi, tomu jsem dal gól v play-off za Spartu, zdar. 11 dal Dušanu Safickýmu, tomu jsem dal gól, když jsem hrál ve Finsku Lvě Stamper, on chytal za Nižní Novgorod, hráli jsme přátelák, takže jsem ho tam vyvěsil. Z levý strany zápěstím votičku, zdar, neměl šanci. A 10 gólů dal Petru a 10 gólů dal Petru Fraňkovi a tomu jsem dal taky gól v Plzni, proti ve Varům za Plzeň, 2-1 s Honzou Švíkem, golfiště mezi nohy z kruhu. Tak já, když jsem tady čet Fraňka, tak si říkám Vildovi Fraňkovi, že kdyby to byl on, tak bys mu dal asi gólu víc. Petr Fraňek, no, takže vlastně, když to shrnu, tak jsme dávali góly stejným brankařům. Tak ono, za stolik jich pak nechytá, ne? No, ty krabe, akorát, že myslím si, že moc je nepamatuje, tak jako já ty góly, když jich dal 400, je strašně 400 gólů. Přesně, to se divím, že tomu Máličovi nedal víc třeba. No to musíme Máličovi, on má tě o hlavu, že dostane víc gólů od něj. No. Hele, přítel programu, obránce Ronald Knott, se v KHL trefil přes celý hřiště a profil Hockey Ninja k tomu napsal. To furt můžete vysvětlovat, ukazovat data, pravděpodobnosti, dávat za příklad nejlepší hráče a jejich střelecký mapy. A pak vás i ty nejbližší zraděj. Což je vtipný, ale na druhou stranu je to pravda, protože kdyby vždycky všechno vycházelo podle statistik, tak se to nemusí ani hrát, ne? Jo, to je pravda, Richard, to bude postřechno, ale tady ten tweet Ninji byl dost vtipný a trefný a já bych v životě nechtěl být ten brankář, který mu se tady to stane. A víš, se jako strašný rozdíl, to si podle mě lidi neuvědomit. Prostě ta brankářská pozice je strašně náročná na psychiku. Tam dostaneš takovýhle gol, celý zimák na tebe kouká,
ještě lidi v televizi, všichni si myslí, že jsi totální ocas a ty pořád musíš stát v té bráně a musíš pořád chytat. Jo, jako hráč, když uděláš nějaký brutální tunel v tom zápase, tak relativně dokážeš na tom ledě najít způsob, jak se jako schovat. Pokud nejseš poslední hráč na přesilovce a nepropadneš. Jo, samozřejmě, to přesně tak, jako, ale jako hráč se může trochu schovat, prostě tak jako najíždí si tak, aby ten nemohl dostat nahrávku a jo, dá se hrát tak jako alibisticky, ale prostě ten brankář, jo, když zrovna cítí, že nemáš svůj den, tak nebo neříkám, já jsem to taky možná párkrát udělal, když prostě cítí ten hráč, že nemá svůj den, tak se tak jako trochu schová na tom ledě, no, ale brankář se prostě neschová. A po takovéhle chybě, když se ten brankář prostě dokázal nadále soustředit na ten zápas, tak to je teprve jako oříšek, no. Teď je tady jedna Kubova terminologie, která sedí naprosto neskutečně. To už se z toho stává nějaký oxymoron nebo něco takového. Já jsem to nehledal, zkuste nám napsat, co tohle to vlastně vůbec je. Útočník Komety Luboš Horký je teď horký jako kráva. No, my jsme dělali ten přenos z Budějovic ve čtvrtek, minulý týden, a Honza Velar to říkal před přenosem, říkal, že ty toho Horkýho chválíš v podstatě od doby, co jsme začali tady vysílat hokej, 4 roky, a pořád říká, že už by měl dávat góly, tak ale to vypadá, že konečně ty góly začal dávat, jo. On má dneska za 23 zápasů 11 gólů a já teda musím říct, že zrovna v tom zápase v Budějovicích on byl suverénně nejlepší hráč Komety na ledě. Možná, i když se podíváme na soupeře, tak on byl opravdu nejlepší hráč na ledě. Dokázal často zatahovat prostě puk do útočního pásma. On tak jako vizuálně nebruslí úplně jako hezky, ale oni, že ho dělají, já nevím, kdo to vlastně pořádá, ty extraligový nej, kdy oni... No, asi hokejka, tak přes BPA. No, asi to dělá hokejka, že jo. No a on vyhrál podle mě nejrychlejšího bruslaře loni. Loni nebo předloni. A byl minimálně ve finále s Markem Zacharem. Který počkej, samozřejmě... nejrychlejší byl Zachar, podle mě. Jo? No tak OK, tak on byl druhý. Ale no, jako, jako když vidíš Zachara, tak je napadne, že je rychlej, že jo? No tak jasně, no. No. A Luboš Horký jako na první pohled nevypadá tak rychlej, ale on je... A možná to je tím, že je prostě větší, že jo, ty malí hráči většinou vypadají, že jsou rychlejší. No, ale fakt v těch Budějovicích hrál výborně a já doufám, že tohle je ten rok. On se zatím tak nějak jako ještě nepřeklonal svoje maximum. On to má, myslím, teďka jsem na to koukal před nahráváním, myslím, nějaká 18-19 sezona. Čekal, tam mám to. Kdy dal 13 gólů, si myslím, nebo nějak tak. 12, ale to má v Horácký Slávy a ne, v 18. Ne, Richard. 11. 11 gólů má teď? No a má tam v Budějovicích, a v Pardubicích, promiň, má, ne? Koukáme na toho stejného Luboše Horkýho? No, myslím si, že jo. Ne, tam nebo... v Pardubicích měl 3+3 a to je okay, všechno. Ok, tak jo, tak já jsem koukal na Live Sport a tam evidentně ty statistiky jsou špatně. Ne, má nejlepší střeleckou sezonu v extralize. OK, tak se omlouvám. Je to pravda, měl zpravdu. Ne, jo, ale já jsem myslel, že měl ještě lepší sezonu, protože já jsem koukal na Live Sportu a teď nevím, jestli jsem se podíval špatně, že to bylo v Třebíči, nebo že nebo tam měl špatně Dynamo. Každopádně prostě OK. Viděl jsem ho v těch Budějovicích hrát fakt výborně. Vždycky to rád vidím, když se mladý hráč začne prosazovat. Ta jeho důležitost v mužstvu Komety roste a věřím tomu, že v průběhu sezóny ještě půjde víc nahoru a budeme mu držet palce, ať se mu prostě daří. No a jsem rád, že konečně po 4 letech, co ho tak jako trochu typuju na to, že by měl prolomit, se mu to konečně povedlo. Ale a co ta Sparta? Mně přijde, že jsme ji tady začali nějak rozebírat s těma samostatnýma nájezdama proti Kladnu, který prohráli, kde jsme říkali, že když máš takovýhle hráče, tak bys tyhle ty situace prostě měl vyhrávat. A teď mají 10 porážek z 11 zápasů, tak si říkám, když se to jako zastaví. Vždycky, když se bavíš o Spartě, že by měla jako hrát trošku víc, tak teď mi přijde, že by jako fakt měla hrát líp. Ty krabe, viď, najednou jako jedny prohraný nájezdy nevypadá jak tak zásadní problém, viď? Když pak prohraješ z 11 zápasů 10, no. No, podle mě to vůbec není jako sranda na té Spartě, ale myslím si, že tam bude hezký dusno. A když se podíváš dneska na tabulku, tak
Já si to i rychle otevřu jenom. Hledáme tabulku. To se směješ? Já za chvilku tak budu mít takhle rozvěšený, třeba takhle dělají ty britský komentátoři Formule 1, že mají v té kabince všude tak jako papíry s takovýma těma historickýma datama, aby vlastně cokoliv, co se řekne hned, měli jako někde na papíře. No, no, že vem si, že se, jak se bavíme o Litvinovu, že hrajou letos tušku, že jsou zklamáním. No a já pořád jako tak nějak podvědomě si říkám, že ta Sparta má nahráno ze začátku sezóny, ale ona už nemá nahráno. Mm-hmm. Jo, to už fakt, to fakt není první. Vem si, ta Sparta je desátá, jo, jako OK, no, jako další prostě, a ona má stejně bodu jak Vary, ona má stejně bodu jak Litvinov. A Vítkovice, který jsem si myslel, že jsou úplně jako hotoví, tak mají o dva body míň jak oni. A mají Beres 12. Že? A mají zápas dobrý, jestli ty Vítkovice potvrdí tu moji sázku, dneska porazí Olomouc, tak tam mají Vítkovice jdou před Spartu. Mm. A to s tím mužstvem, když se na to podíváš, jako jestli před sezónou největší starost je to, jestli, že, nebo že podepíšeš prostě Davida Kašeho, podepíšeš Filipa Chlapíka, udržíš Vladimíra Sobotku. Mm. A tady s tím hraješ desátý flag. To je v podstatě, tohle to je v podstatě na úrovni toho, co jsme tam hráli my, ta moje poslední sezona, to byla 10-11, kdy potom Sparta hrála playout. To fakt je na úrovni toho. A já samozřejmě, já jsem zvědavý, kolik životů tam má prostě Pepa Jandač, no. To je jestli ekvivalent, že čím lepší hráči, tím níž hraješ, tak by asi měli nakoupit hráče z šance ligy. No, to je, samozřejmě tam je další věc a to podle mě jsem říkal v tom našem preview před sezónou, že tu tady těch mužstev pro tom je možná složitější tam jako ty hráče poskládat, aby všichni byli spokojení. A tak v Pardubicích se to relativně daří, ne? No, v Pardubicích se to povedlo, no, ale prostě na Spartě vypadá, že se to úplně nepovedlo. Já samozřejmě nevidím vůbec dovnitř, nemám žádný informace, takže nemám jako prostě, nebudu to vůbec nějak dál komentovat, ale spíš si říkám, kolik životů má ten Pepe Jandač, no, protože on tam trénoval prostě výborný mužstva několikrát a nikdy s ničkým nevyhrál ten kýžený titul. A jako desátý flek, já vím, že je konec listopadu, že ještě hromada času. Jo, a to je takový, to si můžeš říkat ještě měsíc, jo. A jestli by se to prostě do nového roku nezlepšilo. Já se pamatuju, my tenkrát sezona 10-11, tak jsme to tak jako honili, jako chvilku něco dobrý, chvilku se něco nepovedlo, motali jsme se prostě kolem desátého fleku. No a jeli jsme na Spengler do Davosu po Vánocích, pak jsme se vrátili, měli jsme pár dní volna a říkáme tak, sejdeme se hezky po novém roce a prostě opřeme se do toho a uděláme ty důležitý vítězství, aby jsme prostě se dostali tam v tabulce, kde máme bejt. No a už jsme to jen tak není, že zapneš a najednou začneš vyhrávat, jo. No, takže jsem na to zvědavý, co ta Sparta s tím zvládne a hlavně jako kolik má životů prostě Pepa Jandač, no. Ono samozřejmě je pozitivní to, že Sparta dneska včera postoupila v Lize mistrů. Pořád si myslím, ale že ta extraliga má mnohem větší prioritu, no. To jo, no. Ale tak zase tam hraješ s dobrýma soupeřima v té Lize mistrů. No, ale pořád si myslím, že ta extraliga je důležitější, no. Ono samozřejmě si Spartě jako nebude hrozit, že by třeba měla hrát o sestup, to jako zase nebudem to přehánět, jo. Jako no, ale prostě jako jasný, podle mě desátý místo s tím složením mužstva je podle mě naprosto neakceptovatelný. No každopádně už tam máš čím dál tím menší prostor pro chybu a ve chvíli, kdy se to začneš připouštět, tak ty chyby spíš přijdou. Přesně tak, Richard, přesně, krásně řečeno. A opakem Sparty je Třinec, který z posledních 13 zápasů jen jednou nebodoval. Je na prvním místě o 7 bodů před druhým Hradcem. Třetí jsou zmiňovaný Pardubice, 15 bodů za Ocelářema. A to je masakr, viď? Jako ty v takovém klidu, v jakém to hrajou, já jsem je naposledy viděl v Budějovicích, kde teda podle mě si myslím, že vyhráli 1-0, si to říkám správně, Erik Hrňa, Vikyř jako krále z jedničky. A s naprostým klidem, s jakým hrajou, zítra uvidím v tom Zlíně, tak jsem na to taky zvědavý. A naprosto trpělivě, jako relativně defenzivní hokej, samozřejmě potom tím, že je tam strašně hráčů, kteří jsou obrovsky ofenzivně talentovaní, tak když potom ta přesilovka nebo ta šance přijde, tak oni dokážou udeřit, mají nejlepší přesilovky v extralize, docela oparník, mají skoro 30%, druhá Plzeň za nima nemá ani 24,5%. No,
Takže klobouk dolů a jsem zvědavý, bavil jsem se dneska s Honzou Velartem, se připravujeme, že na ten přenos zítřejší a ten, jako na dnes takovou myšlenku, jestli si myslíme, že Třinec ještě někoho přivede do konce sezóny. Jo, že on v těch minulých sezónách přivede Vojta Kavolského, přivede Itna Vereka, jo, vždycky nějakého fakt jako ještě top hráče. A jestli Třinec ještě někoho letos takhle přivede. No, já si jako myslím, že úplně nepotřebujou, ale samozřejmě to, že to udělali v minulých sezónách, tak ukazuje, že by to úplně, že by se to klidně taky mohlo stát. No. To je zajímavý. To vůbec není zajímavý. To je Vélova hláška. Jo. No. No. Hele, tak jdem teda... Sorry, covid nemám. Dělal jsem si test v pondělí. PCR. K tomu ještě samozřejmě. Nedílná součást. Hele, jdem na rozhovor se Zdeňkem Blatným, kterýho vystřiháváme z těch skvělých a úžasných bomb živě, takže některý z vás už ho slyšeli, ale podobně jak je to u nás, když my nahrajeme rozhovory, vůbec jako není nic proti ničemu si to pustit znova a slyšet to vlastně v té audio perspektivě, kde uslyšíte úplně jiné věci. Popisujeme ho velice detailně v předjezdu, který za malou chviličku uslyšíte před tím rozhovorem, ale každopádně narodil se v Brně, moc tam toho ale neodehrál. Hrál v Atlantě, mihnul se i v Bostonu, po Evropě hrál v 5 různých ligách, takže je to obrovský cestovatel. Titul se Švédskem taky, jestli si teď konečně správně vybavuju. Ve Švédsku. A hlavně, co jsem řekl? Se Švédskem. Se Švédskem. Se Švédskem, takhle tam vzal to Švédsko a řekl, tak tady, já, Švédsko chce taky titul. Já ho mám a Švédsko chce taky. Přijde Švédsko, a my bychom chtěli titul. Takže... Jakube, super rozhovor to bylo. Já si myslím, že zatím, ono, jak bys to třeba porovnal s Jirkou Novotným? Tohle to byl podle mě zase ještě jako uvolněnější rozhovor. No, protože Zdeněk Blatný byl inspirovaný Jirkou Novotným. já jsem mu poslal totiž ten rozhovor s Jirkou Novotným, kde jsme se domluvali. Takže viděl jako asi to, co se od něj očekává, měl vysoko nasazenou laťku, ale myslím si, že vůbec nesklamal. Tam vlastně v úvodu toho rozhovoru my začneme a uděláme si srandu, že můžeme vyhodit ten náš scénář. Jo, Richard prostě připravil podrobný data o Zdeňkovou kariéře na ten rozhovor prostě a my jsme to fakt na mé vyhodili. Protože ten rozhovor víceméně nabral jako svoji nějaký směr, který si víceméně dirigoval Zdeněk. A dirigoval si další Kuba Libre. Přesně, objednával si u toho Kuba Libre, takže samozřejmě tady takový typ rozhovoru sedí hlavně na ty živý akce a trochu jako zjišťujeme, ať jsme to asi věděli už na začátku, že vás tyhle ty historky hodně baví. K tomu samozřejmě je potřeba najít specifického hosta, ne každý se úplně cítí komfortně s tím, aby vyprávěl, jak prostě si někde dával drinky a tak. Ale samozřejmě my vám můžeme slíbit, že se takový hosty budeme snažit nacházet i nadále. Samozřejmě většinou to bývají hráči, kteří už mají tu kariéru za sebou. Takže nebudu to zbytečně prodlužovat. Pohodlně se usaďte a tady je z bomb živě v Brně na Šelepce Zdeněk Blatný. Náš dnešní host je bývalý útočník, který s hokejem začínal překvapivě v Brně. Ale už v 17 letech odešel bojovat do Ameriky, kde si následně zahrál NHL v dresu Atlanty a Bostonu. Kam přišel, tam vyhrál. Mistr světa do 20 let z roku 2001. Vítěz juniorské Western Hockey League. Vítěz American Hockey League. Vítěz East Coast Hockey League. A titul získal i ve švédské lize. K tomu hrál v Evropě i v dalších 5 soutěžích. Dámy a pánové, hokejový světoběžník Zdeněk Blatný. Zdeněk ještě nemá zapnutý mikrofon, takže se předušilo tohle drama. Samozřejmě ho vítáme, děkujeme za tvůj čas a že jsi dorazil, ale vypadá to už, jak jsi seděl tam dole, že jsi jako ryba ve vodě tady. Hele, je to skvělý, fakt mě to strašně bavilo a jenom jsem tam seděl a přikyvoval, jak tady mluvil Kory a vžil jsem se do toho zpátky, do toho krásného, co jsme prožívali, že jo, ale prostě sportovní kariéra je krátká, má nějaké limity.
samozřejmě nejsme Jágrové, ale jak jsi říkal, jako, že jsi byl průměrný, tak já si myslím, že jsem byl taky průměrný. Ale myslím si, že největší chybu jsme udělali, že jsme přišli z té Ameriky a chtěli jsme si tady jako dokazovat, že jsme nějací bitkaři. Nebo jako rváči. No počkej, já jsem koukal na ty tvoje statistiky. Ty jsi se pral v Americe, protože jsi tam nějaký sezóny, kdy jsi měl jako přes 100 trestných minut. Nechtěl jsem se prát. Dodnes musel jsem se prát někdy. Samozřejmě jsem měl jako strach v očích, protože co si budeme vykládat, jakoby dřív ten hokej před 20 lety, už je to 20 let, tak když jsem hrál na té farmě převážně, tak to bylo, to byl ten hokej úplně jiný a my jsme měli v týmu třeba na té farmě 5 bitkařů. A to před každým zápasem bylo, aha, tak kdo tam je v té sestavě, aha, tak s tím se dneska pobiju v první třetině, s tím ve druhé a s tím ve třetí a pak už se půl vyslíš, no jako 3 bitky v pohodě jako a půl se vyslíš. A já říkám, ježišimare, do prdele teda. Nejhorší byl zájezd vždycky do Filadelfie, jo, to jako to, a i v NHL byli známi tím, že byli prostě bitkaři a na té farmě měli třeba 10 bitkařů. Říkám, já tam snad ani nechci hrát. Jako strach v očích, ne? A to jsme si vždycky vzali ještě 2 bitkaře navíc teda, jo, na ten zápas. No a nejhorší byli, když ses dostal jakoby do té situace, kdy na tom ledě se začali být všichni. A ty jsi musel. A čekáš, kdo na tebe zbyde. Vyhlížíš toho nejmenšího. Kde je? Ne, vždycky se to povede, když si někdo vyhlídne tebe. Ne, vždycky si mě vyhlídl ten největší. No tak to bylo vždycky zleva, zprava a pak vždycky nade mnou říká you fucking euro a mávl nade mnou rukou. A dostal jsi naloženo někdy? Dostal, samozřejmě, jo, hodněkrát. Ale to ještě byla ta farma. Pak vlastně, jak jste se bavili, tak byla ta East Coast, to bylo ještě pod farmou liga, jakoby třetí liga, kdyby jsme tady brali, tak tam byli úplní blázni. Jo, to jsme hráli, to byla Jižní Karolina, jsme hráli proti, já jsem byl v Greenvilleu a teď už nespomenu si, proti komu jsme hráli. A říkám, nějak jsme dali gól a trenér běž na led, jo, další střídání a stojíme na tom bulí uprostřed kruhu, ne, a já na křídle. A najednou se tak podívám vedle sebe, jak sedíš ty, ne, a vedle mě borec, říkám, to se kouřilo aj z uší, jako. Ty vole, co to je? No tak přetáhl mě přes nohy, ne? Tak já největší chybu, co jsem udělal, že jsem mu to vrátil. Tak nic, no tak říkám, já jsem se hodil buly, pak už si nepamatuju nic. Jenom si vybavuji, že nade mnou leží tak asi 6 lidí s rozhodčíma a ten, co jsem mu kouřil z těch uší i z toho nosu, že najednou cítím, jak jeho prst jede do mojího oka. A říkám, on mě ho snad vydloubne. A snažil se mě vydloubnout oko. Říkám, kurva, kde to jsem? No v tom naštěstí zakročil rozhodčí, že mu chytl ruku teda. Jo, já jsem měl zlatý řetízek, tak ten jsem tam pak sbíral jako by asi na tak 20 kousků po ledě, nikdy jsem ho už nesestavil, takže jsem se ho dal na ruku, jo, potom. Jo, ale... Takže to byly takové příběhy, no, ale jak se tady se bavili o těch trenérech, tak jsem tady... OK, tam my to vyhodíme. Tady vyhodíme naši přípravu. Ne, dobrý, tak si nemůžu. Ne, pokračuju, to je dobře. Ne, o těch trenérech jsme se bavili, tak já jsem si vzpomněl na jednoho trenéra, kterého jsem měl. A byl to americký trenér, ale jakoby publikum je skvělý, že teda ví o hokeji hodně, což teda jakoby fakt jsem byl hodně překvapený. A že znají Lojzu? Že znají Lojzu, jo. Toho jsem naštěstí nikdy neměl, jako. A to byl kanadský trenér Bob Hartley, já nevím, jestli ho znáte tady, jako víte, kdo to je. Vlastně vyhrál Stanley Cup s Kolorádem a pak trénoval v NHL, teď je vlastně v Rusku, myslím v Omsku. A ten trenér, na toho mám jakoby vzpomínky, abych to řekl, trošku to odlehčil teďka. On za mě byl jakoby skvělej trenér, mě dal nejvíc jakoby hokejově,
Ale to byl teda, já nechci použít to slovo na z, jo, ale to byl takový hajzlík, teda, ten mě teda dával sadu. Ale ještě předtím, než vlastně, když jsem byl v Atlantě, tak tam přišel, vlastně jakoby můj druhý rok tam přišel do NHL, a předtím byl v Kolorádu a to trénoval Peter Forsberg, Joe Sakic a tady ty. A byl tam, já nevím, teda, jako, asi použiju Václava Nedorosta příběh, myslím si, že by vás mohl hodně pobavit. Tak tam byl Vašek Nedorost v Kolorádu, David Verbata a hráli playoff, jo. A on byl prostě, on říká Václav, jo, oni neumí co, samozřejmě, Václav, pojď. Finále Stanley Cupu, 7. zápas, 30 minut do konce třetiny, třetí třetiny, do konce zápasu, vedeme o gól. Buli u nás ve třetině. Ty jako levý křídlo, co budeš dělat, když prohrajeme to buli na toho beka? Tak, a on byl strašný detailista. Jo, tam bylo přesně hokejky, brusle, jako, jo, to si ani možná ani neuvěděl. On prostě chtěl přesně hokejku tady, pak na druhou stranu hokejku. Tak Václav Venca Nedorost je takový jako, fakt jako skvělej kluk. Tak mu to tam začal ukazovat přesně, kde to bude a on si ho zavolal. Václav, finále Stanley Cupu, 7. zápas, 30 minut do konce, ty budeš sedět na střídačce. To si myslím, že jakoby pro toho hráče, že to je něco strašného. Jako. To musíš jako vědět, Kory, jako to je. Jako. To by mi trochu podlomil kolena. Teda, no, to. No, to jako, tak ještě se snažíš to ukazovat. Jako, budu tam? Ty ne, ty budeš ve druhé řadě na střídačce. Pojďme si tady dotvořit takový ten strom toho pojmenování, když zazpomínáme na Michala Kempného, který nám říkal, že NHL jsou letecký dny, AHL to je džungle a ECHL je teda co? Tak v dnešní době bych řekl, že to je trošku už jiný, že jo? Samozřejmě ty rvačky a takový ten tvrdý hokej už zmizel i v té Americe, jo? Že jo? Samozřejmě ty jsi tam byl, to zmizelo, ale když bych to vzal před 20 lety, tak jako ta East Coast Hockey League, já na to snad nemám ani slov, co to bylo. Tam byly normálně jakoby třeba jako kriminální fauly, jako, že jede, kluk jel obránce, propuk, že ještě vlastně icing celý, že to musel dojíždět a dotknul se puku, tak proto jel a tam někdo ze 2 metrů k tomu mantinu a říz ho na ten mantinu, to tam krve, jako sanitky, říkám, že nic a druhý den hrál jako znovu ten kluk, co mu to udělal, jo, tam to bylo úplně jako v pohodě, jo, tam bylo v týmu třeba tak 15 bitkařů, jako, tam nebylo 10, tak v AHL. No, jaký to bylo, když jsi přišel ty jsi šel v 17 do Ameriky, do New Yorky? Ano. Tam to taky muselo být jako trochu Alenka v říši divu, ne? Tady z Brna. No, to jsem šel tady z Brna vlastně a to bylo období, kdy Kometa vlastně to prodal, byl ještě na starém zimáku, kdy tady vlastně hráli jakoby až třetí ligu, když to pak prodali do Výškova. Takže to zní strašně. Kometa to prodala do Výškova. Jo, jo, ale tak to tak bylo, že jo, jako já myslím, že spousta lidi se může pamatovat a to bylo v období, kdy vlastně pan Jaroslav Jiřík, už neboštík, který umřel, už je to asi dlouho docela, když... On spadl z letadla, ne? Jo. To už jsme moc negativní, ale... Tak vlastně, že v té době, to byl rok 95, tak se začínali ti agenti, tak se mě jako vyhlídli, přijeli se na mě podívat dva agenti jakoby z Ameriky a ti, že tak mě bylo 17 let, takže to řešil táta všechno a ať jdu do Ameriky hrát. Jo, a tady ten hokej stál za prd. Já jsem byl jako dost takový jako divoký dítě, takže... Vážně? Ne. Takže táta jsem měl dost starostí, ale v té době jsem mohl jít jakoby do Ameriky nebo do Slávie, že jo? Já jsem se samozřejmě viděl v té Praze. V té Praze, ale ne na zimáku, jo? Myslím, že v Kozíčce jsem se viděl jako spíš. No, ale ne, táta rozhodl, že půjdu do Ameriky, jo? Tak mě posadil do Ameriky. Táta mě vzal tady... učitel angličtiny, který neuměl česky, jako byl to Američan.
a vždycky v jeho práci, jako samozřejmě, že jsem měl přijít na hodinu, tak já jsem třeba dvakrát nepřišel, takže to mám dodnes na talíři, že tam s ním seděl a dívali se na sebe hodinu. To je táta ani slovo anglicky. No, tak jsem odletěl do Ameriky, no, ale začátka jsem letěl na západ, Seattle jsem letěl a vůbec ani slovo jsem neuměl, bylo mě 17 let, v té době nebyly žádný, internet byl vlastně na rozvoji, telefon jsem neměl, jo, volal jsem domů dvakrát za měsíc. Přes ty telefonní karty? Ano, přesně tak. Jak asi těch 60 čísel jsem... To mám ještě skvělý příběh teda s tou kartou, jako, to si skoupil kartu telefonní, jo, za $5 a mohl zvolat jenom na pevnou linku, to je na pevnou linku bylo 80 minut, jo, na mobil bylo třeba 5, jo, takže... Takže to nebyly mobily, ne, 95 ještě? No a ne, to bylo 2000, jako byly mobily, to bylo 2000 už. Bylo takový, ne, ale... 98. Sorry. Jo, okay. Jo. Jo, no a tak to mám jako dobrý příběh, to mám dobrý příběh tady s tou telefonní kartou, takže samozřejmě já jsem šel hrát do New Yorku, jo, takže oni mě dali do rodiny, ubytoval mě nějaké rodině, vlastně jsem se stal jejich dalším členem, že jo, já jsem neuměl ani slovo anglicky, říkám si, letím do té Ameriky teda, tak jako letím si já, tak jsem si koupil slovník, takový ten miniaturní, jo, jako abych neměl zbytečně moc informací, jo, abych toho zbytečně moc nevěděl. Říkám, asi se mě bude ptát, kdo mě vyzvedává, do you speak English? Ne, si mluvím anglicky, říkám, tak si to najdu, tak jsem to hledal, no tak prostě jsem byl úplně blbej. Takže já blb jsem neuměl ani v tom slovníku hledat. Jo, takže říkám, jo, tak málo, malý, tak vystoupím z toho letiště a mě čekal borec, ne, něco na mě, do you speak English? A já, yes, small. A on to pochopil, co myslíš, ale podle mě, ne? No, tak hnedka věděl, že jsem blbej jak saně, jako, že asi neumím vůbec nic, jako. Hlavně, jestli tě dovést tam, kam bylo potřeba. No, to si mě dovez a pak mě nechali v té rodině, říkám, měl bych jako zavolat mamince s tátem, tak jsem si koupil tu kartu teda za tu první výplatu, co jsme dostali těch $80 na 2 týdny. A říkám, tak zavolám, ne, nikdo doma, ne, všichni byli pryč, ne, a tak a furt tam nějaký číslo, musíš dávat ty předvolby, ne, a já furt zase úplně byl 911. Polis? Položil jsem to, ne? Říkám, tak já zkusím to znovu, ne? Zase 911. Polis? Říkám, zase jsem to položil, ne? Za 2 minuty 3 policejní auta před barákem. Říkám, kurva, co teď? Mám dělat mrtvýho, nebo mám jít odevřít, jako? Tak jsem se plazil po zemi. Chvílu. Oni mlátili na dveře. Říkám, to ne, tohle, tak já asi tam budu muset jít. Bo. Tak já jsem si vzal tu kartu teda, z té země jsem se teda spocenej, jsem se teda zvedl a s tou kartou jsem podevřel, protože jsem měl strach, že už vyrazí dveře, že, v Americe, jako tam někdo již volá, tak pak už vyrazí dveře. S tím beranidlem, ne? Jo, jo. Tři policajní a já jenom na něho, já jsem byl jak ten E.T. I call home. No, takže mávli nade mnou ruku a jeli pryč. No a co život v Americe, protože si je to obrovské město, ne? To je jako do milionu obyvatel, ne? Jo, to bylo velké město, no. Tam to je takový jakoby depresivní město, tam furt prší. Tam 300 dnů z roku mrholí. Jo, ale mě se tam teda strašně líbilo a jo, tam bylo fajn, no. Pak mě vyměnili do Kanady. V Kanadě ten hokej juniorský byl skvělej. To vlastně na to se mě ptal na začátku, jaký to bylo a najednou já jsem přijel tady odsud, kdy na mě chodil táta jenom, jo, který je vlastně nějaký rodiče a že jo, samozřejmě jsem nevěděl a podíval jsem se na konci zápasu, táta nikde. Říkám, do prdele, to zase bude cesta dom. No, takže ten seděl sám v autě, jako čekal na mě, ne, tak já s tím báglem a jenom jsme jeli a to bylo mlácení do volantu. Zítra v 5 vstáváš, jdeme ke Královopolské se podívat, co budeš dělat celý život. Mm-hmm.
Pro mě to byl největší nepřítel v té době, ale samozřejmě tatínek mu vděčím za vše, jako jo. Já bych jenom tím tomu chtěl poděkovat, jako táta milovaný můj. I na to, jaký byl na mě, tak já jsem za to strašně vděčný. Já říkám, byl to největší nepřítel můj životní, ale teď vím, že to dělá všechno pro moje dobro. Jo, to víme, já jsem... Já si taky pamatuju, jak jsem chodil jezdit domů ze zápasu a když jsem neměl gol nebo nahrávku nebo něco, tak jsem byl úplně nervózní, někdo jsem zjebáno doma a... Ne, to byly, to fakt jako, a to bylo vždycky, a Máti jenom vykukovala z toho okna a dneska říká, dodnes mi to říká, já jsem věděl, když zhrál špatně a když dobře, jako. Když šel 5 metrů za ocem, tak to jsem věděl, že celá neděle zkazená. A nejhorší ještě, jestli k tomu můžu něco dodat, nejhorší bylo pak ještě teda v neděli, že tak, když jsem hrál hovno s prominutím, tak si vzpomněl, kde mám Žákovskou. To bylo asi nejhorší, třídní vybírala a ségra dolítla. Mají pod kobercem. Počkej, a dostával jsi, probírali jste to i potom, když jsi hrál jako v dospělý hokej? Nebo už když jsem pak hrál dospělý hokej, už ne. A to mě docela mrzí, jako já jsem vždycky čekal jakoby na tu radu od toho táty. Já nevím, jak jsi to měl ty, ale on už pak, jakoby už jsem byl dospělý a už mě k tomu tolik neříkal, ale stejně já, když jsem hrál, tak jsem se chtěl nejvíc zavděčit mu. Aby jako on po tom zápase přišel a řekl mě, hrál dobře. A to bylo pro mě nejvíc. Jako. Já to měl taky tak, no, protože ten byl objektivní. Ty jsi viděl, že vlastně, když si hraješ, často si myslel, že třeba si hrál docela dobře, dostal si zjebáno, že jo? A viděl si, když už tě jako táta pochválí, tak jo. Fakt jsem jako hrál dobře. Jo. Přesně tak. No. No, a já to měl teda až jako do konce kariéry v podstatě. No. Pak jo. Třeba poslední jako 3-4 roky už přestal, ale ještě třeba, jak jsem byl tady v Brně a neviděl mě tolik, tak vždycky přijel na zápas. Já byl nervózní, že musím hrát dobře a vždycky jsem chtěl to hodnocení od toho táty. Mm-hmm. No. A to mě úplně stejně. No. A mě pak jako mrzelo, že jakoby nerezignoval na to, ale už prostě si řekl, že jsem už jako dost dospělej, což asi možná nejsem ani dnes ještě, ale chtěl jsem po něm, jako, aby mě to řekl, a už to neříkal, ale to, takže tak, no. Tatínek, jo. To tatínek, jo, tatínek, ne, tatínek, jako. Byl soudnej, jako, a myslím si, že v dnešní době spousta rodičů není soudných, jako, jo, ale prostě chodil na každý trénink, to taky bylo, jako, to. Kde byl dneska? Přišel jsem domů, počkat, jaký byl trénink? Kam, jo, dobrý. Ty jsi tam nebyl. Počkej, ty jsi se vyhýbal tréninkům? Ty jsi nechodil na tréninky? Ne, no, tak jsem, jako, třeba ho nestihl, že, z nějakých, jako, osobních důvodů. OK, takže teďka, hele, my se zase takové tolik neznáme, že jo? My se známe trochu přes Pavla Brendla, že jo? Jste pořád v kontaktu? Dobrý kamarádi? Jo, hodně, s Pavlem hodně. Proto myslím, že Pavel Brendl to jméno vám něco řekne, stejný ročník jako Zdeněk, jste spolu mistři světa, že jo? Přesně tak, no, to je vlastně, vám to řekne něco z toho důvodu, že vlastně, když je nějaká anketa hokejistů tady, kdo nejvíc promrhal talent, tak on je vždycky na prvním místě. No, on drží rekordy v té juniorské soutěži, jo. V počtu gólů u nováčků, jo. A tak nesmyslný čísla úplně. Úplně, ne, on jako dával gól na zápas, on měl 80 gólů, jako on byl jako neskutečný talent. Jako to. Byl vyměněný za Lindrose, myslím, ne? Jo. V součástí té výměny a myhnul se i tady v Brně a podle mě to byla sezona. On tady byl s tebou vlastně, že jo, chvíli. On tady byl na 10 zápasů a myslím, že se mu tady líbilo. On teda měl třeba jako 10 zápasů, 6 bodů, ale nakonec si ho tady nenechali a myslím, že ho to mrzelo tenkrát. Jo, já myslím, že určitě, a to, jak se zbavil vlastně o Láďovi Kýhosovi, tak si myslím, že ho měl rád. On říká, Pavel mi říká, on mě dával i na oslabení. Protože to se Pavlovi nikdy nestalo, protože on nikdy nepřijel červenou čáru, jo, takže... No a chtěli jsme ho do bomba, nechtěl. Nechtěl povídat, no. No, ale takový on se stydí trošku. Promiň, Pavle. No, každopádně vlastně jako my se známe trochu přes něj, že? Protože já jsem s ním hrál v Americe, takže my se známe dobře a vlastně jediný, co si ti pamatuju, když jsem přemýšlel, jak se známe, tak já si tě pamatuju jenom z večírku. Kdy teda musím říct, že jsem byl vždycky nejlepší. Vždycky jsme to, ať jsme šli tady Karibik, Mandarin, to je všechno pozavírané, prý teda jsem slyšel. No to, hele, asi jo, já už jako nechodím, já už jako samozřejmě jsem spaní, jako, ahoj miláčku, pozdravím. Já už rád sedím doma, jako teďka, a už jako nikam nechodím. Rozumím tomu naprosto? fakt sedím doma, ještě, že ten covid, jako. No počkej, já si jako dokážu představit teďka v těch 17 letech, když přejdeš do té Ameriky, samozřejmě tam do 21 nikam nesmíš, ale to je věc, která se nějakým způsobem dá vyřešit, že jo?
No moc to nešlo jako úplně řešit, jako samozřejmě občas si jako, a v 17 určitě ne, ale pak když mi bylo 19, tak jsem si půjčil od někoho jakoby občanku a nějak se tam dostal někam, jo, ale fakt to docela musím říct, že to se docela hlídalo teda jako v té době. Myslím si, že se to hlídá dodnes, no, ale no to jsem, a hlavně když jsme byli v té juniorce, tak tam je, my jsme, já jsem přišel v rodině a měli jsme večerky. Jo, a pak, když jsem šel do Kanady, já jsem šel hrát za Kootenay Ice, což byl Cranbrook, malá vesnička v horách v Britské Kolumbii, jako krásný, jo, 20 tisíc lidí, jo, městečko, ale to žilo hokejem a tam na každý zápas chodilo 6-7 tisíc diváků. To je vlastně úplně ten začátek, k těmu jsem se ještě stále nedostal, protože jsem se dostal s jiným příběhem. A to, když jsem přišel do té juniorky vlastně tam, tak největší šok byl v tom, že vlastně to bylo tak strašně profesionální, že jako hokejky, brusle, jo, tady v Brně nic jako nebylo, jako hokejky, jako, no, tak nějak jsem si to poslepoval, jo, nebo brusle, táta prodal ladu a koupil mě brusle, jo. To tak jako bylo, že jo. A tam to bylo strašně profesionální a najednou jsme přijeli třeba do Calgary, za který hrá právě Pavel Brendl. Já první zápas a hrajeme v Calgary, ještě jsou to děti, jako. Děti jsou divoký, tady. Jo, jo. No a vlastně jsme hráli v té stejné aréně, jak hraje NHL, jak hrajou Calgary Flames. A hráli jsme proti Calgary Hitmans, to byly ta juniorská soutěž. No a já se dívám najednou a tam 18 tisíc lidí. Na juniorský hokej mě bylo 17 let, já byl jako Alenka v říši divu, jako. Jako to bylo něco neskutečného a celkově všechny ty zápasy jako tak strašně profesionální. Já bych dokonce řekl, že to bude možná víc profesionální než v české extralize, ta juniorka tam. A co to s tebou udělalo? Na koplo tě to? Nebo ses trošičku styděl? Já člověče, já jsem nikdy, to mě dodnes mrzí jakoby na tom hokeji, že já jsem to nikdy, jdeš hrát ten zápas a vnímáš ten zápas jenom. A nikdy jsem nevnímal jakoby tu atmosféru a nedokážu si to ani v hlavě zpětně jakoby vybavit úplně těch 18-20 tisíc lidí, když tam na tobě je. A to mě trošku mrzí, ale jako samozřejmě skvělý byly ty rozbrusení bez té helmy, jako to bylo skvělý, že... Nejlepší, co bylo. Úplně, ne, to já bych to zavedl i tady. Jsme měli vlasy ještě, viď? No. Hele, já jsem asi před 3 hodinama jsem si byl nechat, paní mi ostříhala strojkem, jako říkám, musím vypadat dobře, aspoň trošku. No. Jo, to je, a oni to zakazují pomalu, ty rozbrusení bez Já si myslím, že už to možná ani vám, jako v NHL to je, ale na těch farmách už to není, jako si myslím. A hrál jsi ještě, měl jsi plexi, nebo jsi hrál bez? Ne, já jsem hrál bez plexi, v Americe šlo bez plexi a to byl samozřejmě každý ten Kanaděn, ten bitkař vždycky. Put the fucking visor on, Euro. Dej si to plexisklo, ty Evropané, zasranej. No, to bylo. A já jsem cítil tlak, že jako, když jsi dal to plexisklo, že jsi vypadal jako jak posera. Jo, ne, to tam tak bylo, no. To tam tak bylo, no. Protože všichni ti bitkaři z těch, že oni žili v té Kanadě, tam někde ten Saskatchewan, tam na severu a dělali na těch farmách a všichni přijeli a takový svalý břišáky, jo, 2 metry, házeli tě za mantinel. Všichni bez těch plexis, já říkám, to si nemůžu dát. A pak každý na mě, okamžitě si dej to plexi, ty posero jeden. No a jakoby v té, že ta Western Hockey League, kterou si hrál ty, ta juniorská soutěž, to byla taky známá tím, že byla hodně tvrdá. Ona z těch 3 lig, jako vlastně tam je Western Hockey League, Ontario a Quebec, ta byla nejtvrdší. A vlastně můj první rok, když jsem tam hrál, tak ještě bylo rozbruslení, protože ty týmy se furt mlátily na rozbruslení, jo. Takže můj první rok bylo rozbruslení, že ty jako host, když jsi někam přijel, tak šel z první, 15 minut na rozbruslení, měl jsi celou plochu pro sebe a pak až ti domácí. Fakt, aby se to nervalo, no. Jo. A potom bylo, že stáli rozhodčí ve prostřed, ne? A hlídali to? No tam vždycky byli rozhodčí, no. A už to, na rozbruslení. No jasný, a tam jako nemohl ani jakoby třeba hokejku dát za tu červenou čáru, protože hnedka by se to začalo mlátit, jako. Tyba, a podle mě ty si hrál tenkrát v Liberci, kdy Petr Nedvěd, já byl na Spartě, byli jsme na Spartě, a já přišel poblázněný z té Ameriky taky tenkrát, jo, ještě. Jo. A Petr, znáš jeho Petra Nedvěda? No, já znám, protože já jsem s ním hrál 3 roky, že jo. No, a on si jezdil, kde chtěl, že ten jezdil normálně až na modrou čáru k tomu soupeři, jo. A teď tam jezdil, a já tam se říkám, ty ten sem jezdí, já jenom já se střelím. Jo. No jasný. Ne, jasný, jako jo. Petr Nedvěd, jo.
No a Petr nejde a jel znova, tak já proti němu také ramenem jsem ho šťouchnul. On jako tak zaškobl, to se koukal, co se jako stalo. To se tam plně musel být. Ale je to možný. Jako, ale podle mě si musel štěkat tam. Určitě, jo, určitě. On, jako Méďa jako je skvělý kluk, a myslím, že to s ním zhrál taky. A to si pamatuju, když jsme hráli na Spartě a v tom Liberci a na mě jenom, ty seš kdo, přijď, já ti dám podepsanou kartičku, jo, potom. To byl Méďa, no, ale jako dobrý kluk, no. No hlavně obecně přijde, že jsi měl jako štěstí na města, že jakože na tu juniorskou soutěž ten Seattle, že to je obrovské město, a to jste taky hráli v nějaké velké hale? To jsme vlastně hráli teďka, jak začali hrát, tak oni už spravili tu halu a to bylo, tam se hrál basketbal dřív, no, jo. Takže ve velké hale. Pak v té Kanadě byla pro 6 tisíc lidí a pak jsem prostě, když jako nevěděl ten tým, co má dělat, tak mě poslali někam pryč. Za něco. No počkej, to mě ještě řekni, to mě jaký zajímá, vlastně ty jsi byl v druhé sezóně v těch juniorech vyměněný. Mm-hmm. To musel být jako další šok, že? Ty jsi jako, po roce jsi se tak jako rozkoukal, viděl jsi, jak tam chodí a najednou za to přišli a hele, my jsme tě vyměnili. No to, jako... to byl docela velký šok, no, jako, že? Tak já samozřejmě už první rok, jako, když jsem tam byl, tak jsem volal dom, říkám, já to nedám, jako jsem brečel jako dom, když jsem volal mamince, tak přijed dom. Říkám, ne, to musím asi snad vydržet, jako, jo, jako fakt bylo, jako, bylo to, když člověk neumí anglicky, jo, to byla největší bariéra, jo, protože to, já jsem byl jediný Čech, byl tam jeden Rusák, Oleg Saprykin, to by to asi něco říká, no. Dobrý hokejista. A pak Calgary ve Phoenixu hrál podle mě. Jo, a pak to byl samej Kanaďan, jo. A ti samozřejmě, oni už to tak brali, že jim bereš práci. Jo, a oni byli strašně nepříjemní. Dokázal být jako hnusně, ještě v té šatně slyšíš svoje jméno, začnou se smát, je to tak jako fakt, to bylo nepříjemný. Jako, říkám, tak asi jsem udělal něco dobrýho, no určitě ne. No a tak jako okolností jsi byl vyměněný, nějak se jako čekal, nebo já jsem to vyhodnotil, když jsem viděl ty statistiky, že Kutný byl dobrý mužstvo a posilovali, že chtěli vyhrát. Oni tenkrát tam mohli hrát, myslím dodnes tam můžou hrát jenom 2 cizinci v těch týmech. Oni měli jenom jednoho, Jardu Svobodu z Olomouce, co byl, já myslím, že byl s tebou v Kometě. Tady 2.12, no. Jo, Jard Svoboda a nám tam vyměnili ruského golmana z Calgary, takže my jsme byli 3 cizinci. Jo, a samozřejmě Saprykin byl draftovaný první kolo a golmana potřebovali, tak vyměnili mě. Jo, takže to byl takový jako menší šok, ale napřed jsem jako nevěděl, ale pak já jsem byl strašně rád, že jsem byl v té Kanadě, v tom malém městě, protože ta Kanada žije tak neskutečně hokejem, že to je prostě, to je fakt, já na to vzpomínám úplně ze všeho nejradši. Juniorka v Kanadě bylo nejlepší období, co bylo. No a potom si teda podepsal, že byl jsi draftovaný, podepsal si smlouvu s Atlantou a byl si nějaký 2-3 roky, jsi byl na farmě, tak nějak střídavě, říkám to správně. A znova, jako přijme, když si říkám štěstí na města, tak vy jste měli farmu v Chicagu, kdy podle mě v té době byl Blackhawks byli úplně v lese, ty byli šílený, že na vás, na ty Wolves, chodilo víc lidí než na NHL, ne? No ono to bylo, jako, já jsem žil ve skvělých městech, ale zase na druhou stranu, co k tomu přináší velký města, že? Jo, takže to bylo... Tam se hezky schováš, že jo? No, to byla jedna velká party, no, prostě, no, takže... A trenér byl dost měkký, jako který ani jakoby nedokázal, jakoby úplně nás kočírovat, ty mladý, a to mě docela mrzí dodnes, jako protože jinak ta kariéra se mohla odvíjet jinak. Ale to byl samý večírek, jako. Ty jsi byl taky na farmě a víš, pak jsme letěli do Houstonu a letíš den předem, takže večírek před zápasem, druhý den zápas, na rozbrusení spát rychle, po zápase co nejrychleji do baru. To byl závod, kdo bude první v baru. Jo, protože se letělo až druhý den zase ráno, takže to jsme tam měli tenkrát Pasi Nurminen, finský golman, který byl u nároďáku, jestli si pamatuju, jak Fini vyhráli, tak ten, jak spadl z toho letadla, tak to byl on. Jak se z těch schodů udělal kotrmelce, to byl alkoholik strašně, nebo Fináci celkově. Jako, to, jim nemůžeš dát jako vůbec čuchnout k alkoholu, protože to... Nebo tam byl ještě Kari Lehtonen, ten u mě spal ve vaně v plné. Jako, jo, to, jako, Fináci byli asi nejhorší na to, jo, takže... No, takže to byl jeden velký večírek, no, ale jako město to bylo dobrý, no. Jestli chceš vědět nějaký bary, tak ti to řeknu, ale jinak nic moc toho dalšího nevím o Chicagu. Tak my jsme tam taky, protože já jsem byl v Utahu a v San Antonio a to byla stejná divize.
a my jsme tam taky pořád lítali. No, a to vždycky, jsme letěli Chicago den předem, to byl svátek. No. Mm-hmm. Tak ono se že obecně říká, že ranní rozbruslení před zápasem bylo vymyšlené proto, aby se vypotil chlast z večera předtím. Jo, to ještě jako bylo dobrý, že jsi tam vůbec přišel. Jako. To tam asi tam jako neřešili, jak vypadáš. Tam řešili, že tam hlavně, abys tam byl. Tam hlavně, abys byl, no, ale pak jsem je třeba se, když jsme hráli v Grand Rapids, tak samozřejmě, že jo, zase jsme přijeli den dopředu, to jsme jeli poprvé kloubákem na zápas v hokeji. Kloubákem? Kloubákem. Jaké Ikarus býval tady, nebo jako my jsme jeli na hokej kloub a nás bylo tolik, že jsme jeli kloubákem. To jsem jako nikdy v hokeji neviděl, že bychom jeli kloubák. No tak jsme přijeli jako den dopředu samozřejmě, takže samozřejmě večeře s klukama tohle, že jo, samozřejmě nějaký drinčík, že jo, nějaký ženy, ne, najednou říkám. Tak jsme samozřejmě tam s klukama jsme začali kecat s nějakýma holkama, ne, a něco, a tak jsme, že jdeme k ním ještě, jakoby, na party. Jo, v Americe říkám, no dobrý, tak já potřebuji na hotel, tak jedna šla se mnou teda. Jako na hotel jenom jako ať si něco vezmu, ne? Tak já jdu pak na tu party zpátky, ne? A proti mě jde trenér, manažer. A já asi půl noc, ne? A není, hi. A oni, hi. A dobrý, ne? A vy smáte, ne? Jak lečo? Říkám, dobrý, jo, hezký večírek byl. Druhý den jdeme na to rozbrusení, přišel jsem, jako. Ne? A tak říkám, a jak si dneska zahraju v pohodě, to se nějak vytopí. Jak se vypotím, ne? A jenom přijel trenéra, hi. Já, hi. Dneska nehraješ. No, počkej, ale podle mě tady dneska jako získáte domění, že v hokeji se jenom chlastá. Po tom, co jsme vyprávili předtím. Cože? Přesně tak. Ale jako... Ale já musím teda říct, že na té farmě se pilo fakt hodně. Jako. Strašně. Ne, to fakt, to nebylo zdravý ani už. No. Jako. A tak tam, ne, to fakt byl blbý, jako. Že to byly, tam, abyste to pochopili, tam byly strašně mladý mužstva. Tam bylo vlastně 90% mužstva, byly prostě kluci od 20 do 25 let. Pak tam bylo třeba 4-5 hráčů jako zkušenějších starších. No. Že tam byly ty kluci bez rodin, jako bez přítelkyň a to. Fakt se doma skončilo trénink a šlo se někam na oběd a pak se šlo do baru. Pilo se přes den a v 8 šel každý domů, prostě v lepším případě šel v 8 každý domů. To aby na mě se, neukazuj, že já jsem šel domů. Aby se v klidu vyspal, jo. A jako nebylo to samozřejmě každý den, jo, ale třeba já jsem byl na farmě, aby jsme 3 roky neudělali playoff a bylo to tím způsobem, že jsme prostě v lednu věděli, že to playoff neuděláme. No, to je strašný. Tak to jenom piješ. Tak to byl úplný konec. No, jenom piješ. To my jsme třeba... to já jsem byl zase na farmě, kde jsme jako byli vždycky v tom playoff a stejně se pilo. Ale vůbec nechápu, jak jsme to mohli zvládat tenkrát. Těch 80 zápasů, ty, prostě 3x, 4x za týden. Ty, já vůbec nemám tušení. Jako. A tak jako musím říct, že spoustu těch zápasů jsem hrál na schovku. Jo. A to jako, fakt jako byly zápasy, kdy jezdí za tím hráčem a nahrají mě jak alibisticky, jako, jo, že tam jenom jsem. A pak to trenér pokopil a nechal mě sedět radši. Jako. Tvě, Richard, nemyslím tě tady odstřihl, no, úplně promiň. Já promiň. No, tak co teď? Hele, samozřejmě je ta další věc, která lidi kromě chlastu zajímá. Je samozřejmě ten hokej. A v NHL na přelomu tisíciletí, kolem toho roku 2001, tam podle mě bylo asi nejvíc draftovaných Čechů, ne? Tam bylo nějak 31, mám takový pocit. To bylo nejvíc draftovaných a hlavně v NHL hrál podle mě nejvíc Čechů za celou dobu, co jich bylo. Jako. Já taky, jak když jsem byl v té Atlantě, tak nás tam bylo 8 nebo 10 vlastně. Jo. Tam byl Milan Hnilička, Patrik Štefan. Toho vynech, prosím tě. No to já budu úplně v klidu. Jako. Ten neexistuje. No. Hele, tak... Ten dělal jenom takhle, když dostal gól, jenom takhle dělal. Vždycky dostal gól a bylo. Takže to byla chyba 2 minuty předtím, 3 střídání předtím, že jsi nevyhodil puk tam. Já za to nemůžu. Říkám, ty seš pičus. Takže teď už jsem skončil úplně na svazu, už tam nikdy nebudu moc přijít. Ne, už je to, už ti tam dělají cedulku, ty vole, taky jsem tady zase. Hele, ať jim je tam nechají ty cedulky, mě to jedno.
No, OK, mluvil jsi o těch českých hráčích, pro mě, já jsem tě do toho skočil v Atlantě. No, jako bylo strašně moc českých hráčů, jako celkově tam bylo, hele, nás tam fakt bylo 10, já už ani, kdo tam byl, Láďa Vujtek tam byl ještě, Miloš Holáň, Patera, Procházka, Patrik Štefan, Buzek, ano, jo, Buzek. Franta Kabelka? Jo, Franta Kabelka, ano, správně, kdo tam ještě byl, máš to tady napsaný. Mám ještě Ríša Šmehlík, aha, se tam mihnul. Ustrnul, hrál Fernál nebo byl na farmě? Na farmě byl. Drtič. Kamil Piroš, správně, ano, ano. No, dobře. A kdo ještě? Ještě Bobby tam byl, ne, taky? Holík se tam mihnul taky, ne? V Atlantě. To už jsem tam nebyl, no. Nebo už potom, jo? No, ne, to už jsem byl odejít. No a pamatuješ si na první gol? Fernál? Jo, samozřejmě, to si pamatuju moc dobře. To bylo 31. prosince, teď už nevím, který rok, ono to letí, a to je jedno, a bylo to v Detroitu. Ne, no, kažby, děkuju, že vypadám tak pohublej. Bylo to v Detroitu a pak jsme hráli hnedka, myslím, 3. v Montrealu, takže my jsme neletěli ani domů, jo, ale bylo to v Detroitu a to jsem měl vlastně ten Bob Hartley, jak tam byl, k tomu jsme se ještě nedostali, jako nevím, jestli bude čas ani. To byl strašně kluk, super kluk. Ale super, v 9 tady začíná Oldies Party, do té doby můžeme. Jo, do té doby můžeme, jo, dobře. To tady pozadně můžeme zůstat na tom pódiu skoro, podle mě. Jo. Já jsem si vlastně říkal, že vy dva tady budete pokračovat dál, a teda... Richard, ne vlastně, ale se podívej na tu, tu tvářičku, ty krále. Mně se to netýká, vy dva tady zůstanete. Ty prostě nikdy nebudeš potřebovat ten elixír mládí od beviro.cz. To je očo. Tuhle tu reklamu jsme tady dneska neměli dělat, ale vůbec. Zas tak špatně na tom nejsme, ne, finančně? Ne, jsme na tom špičkově. No, dobra. Takže jo, to jsme hráli v tom Detroitu teda a to byl v brance byl Curtis Joseph. Jestli vám to, možná vám to něco říká. A já jsem vlastně to tenkrát Bob Hartley, k tomu se vrátím ještě, fakt to musím říct, ten příběh jeden, fakt to musím říct, tak mě dal do centru, že jsem hrál s Iliem Kovalčukem a s Dannym Heatlem. Říkám, jo, dobrý, ale on mě to řekl až asi jako třeba minutu před zápasem, jo. On byl jako takový, že říká, můžeš hrát centra, říkám, bo já vždycky někým, cokoliv, já a i uklízet záchod půjdu, jako, no. Jo, za ty peníze, cokoliv tady, tak. Víš, jak to tam je. Naprosto. Nechcete uklidit doma. Jo, tak jsem hrál s ním a bylo bully u nás a nějak se to tam dostalo k Iliovi, jeli jsme dva na jednoho, nebo... Jeli jsme, to je asi jako silný slovo, jel dva na jednoho, protože si to vzal jako po levým manťáku, jel, on jako pravák, říkám, určitě mě to dá do prázdny, jako dám ten první gol konečně. Tak v podstatě nějak tak se to stalo, jako, že jel sám dva na jednoho, vystřelil, Kolman vůbec nevěděl, kde je puk a válelo se tak pěkně na brankové a já jenom přijel. Čuk. Mám ho. No ale pak jsem to... Máš to doma na plaketě? Puk mám samozřejmě, ale pak samozřejmě zrovna bylo 31. prosince, letěli jsme do Montrealu, všechno jsem musel zaplatit. První gól a všechno jsem musel zaplatit ten večírek. No to ne. No a... Prostě ty jsi tady zmínil teda Kovalčuka a Heatleyho. Heatley byl jako, byl namachrovaný Heatley, nebo jaký byl? Nebyl vůbec, ne. Vůbec. On je nějaký jako na Twitteru parodický účet nějaký, jako když si dělají srandu právě, že byl úplně totálně jako namachrovaný. Já teda nemůžu říct, jako za mě ne určitě a hlavně bych chtěl říct, jakoby spíš jakoby pro mladý kluky v dnešní době v tom hokeji, nebo celkově v každém sportu, když se na to dívám jakoby dneska, tak ti nejlepší kluci, co jsou v té Americe nebo v tom hokeji, tak nejsou nejlepší, protože mají talent nebo něco. Ale vždycky, víš, tam bylo před každou sezónou testy a ti nejlepší vždycky vyhrávali i ty testy a dávali tomu nejvíc. Proto jsou nejlepší. Tak. Hele.
Když jsme u toho Dannyho Heatleyho, tak asi nemůžeme nezmínit tu bouračku v roce 2003, kde on řídil. Já to tady nechci úplně rozstřelit, protože ono to není jako pozitivní téma, ale on řídil a při té nehodě zemřel mladý útočník Dan Snyder, jestli říkám správně. Ano, přesně tak. Jak to tenkrát zasáhlo organizaci, nebo změnilo to nějak vnímání toho Heatleyho samotného? To ani ne, jako on už v té době byl jakoby hvězda, jakoby, jo. On prostě hokejově byl skvělej, ale spíš ho to asi změnilo, jo, samozřejmě, jo, protože měl Ferrari, prostě někde jeli, nějaká zatáčka dělal, asi kraviny, jako trošku tomu přidal a jo, neudržel se to na silnici a zabil ho, jakoby, jo, ve své postě. Takže spíš ho to změnilo, ale jakoby tu organizaci ne, ta stála za ním vždycky a on byl skvělý hokejista. A to bylo během kempu? To bylo během kempu, jo. To muselo být strašně jako pozdvižení, ne? No, bylo to velký, no, tak jako bylo to, no, bylo to takový jako zajímavý, tak jsme... Jasný, OK, to asi. Jasný, no. Tehdy v roce 2004-2005 ty ses po stávce, kterou vlastně si strávil v Lachty a pak v České republice, že jo? No, pak ve Znojmě, no. Město Okurku, no. Tak jak ses pak vlastně dostal do Bostonu? Já sám nevím. Po tom, co jsem tady ten rok předváděl, tak... Podle mě to byl taková jako záhada jako pro všechny, jako to, jak jsem se tam objevil. Ale to bylo jakoby, to byla ta výluka. A já jsem šel do toho Lachty, ti byli beznadějně poslední. Ale říkám, no, já jsem jakoby předtím jsem byl takový jako divočejší, takže já jsem tomu moc té přípravě nedal. A já jsem měl hrát vlastně za jiný tým do Turku, do TPS Turku, ale to jsem samozřejmě šel do baru a s někým jsem se tam porval a zlomil jsem si ruku. Ty už jsi byl v Turku a tam jsi se porval, jo? A zlomil si ruku? No jako v baru, jako tady naproti Tabarinu, jak se to jmenovalo. Tak... Jo, Galaxie, jo, tak tam... Takže v galaxii jsem si s tou udělal svoji galaxii. A v 8 ráno jsem se tam s někým porval a zlomil jsem si ruku, no. Jako jsem měl tu boxerskou zlomeninu, jo. Tady to jsem měl zlomený, jo, samozřejmě. Takže, a pak jsem měl za 2 dny odjíždět, tak jsme jim volali, že nemůžu, že jsem dostal pukem na tréninku. Kdo tady dával jména těm klubům, ale v tom Brně? Mandarin, Tabarin, Karibik, Galaxie. A tak jako Mandarin, to nevím, no, ale nevím. Tak... To ještě, OK, takže ty jsi neřekl, to nefunguje už nic teda, jo? Hele, Mandarin si podle mě nefunguje, ta Galaxie taky nevím, já fakt jako nikam nechodím teďka. OK, už. Tak jo. Já se jako snažím tomu vyhýbat. Jako. V Bosnu ty se spotkal? Já už nikam nepůjdu nikdy, neboj se. Po dnešním večeru už nebudu tuplem nikam ozít. Já se to snažím vždycky z těch barů přenést zpátky na ten let, sice si všimli. Jo, ne, promiň, já se tě omlouvám. V Bosnu se spotkal s Joem Thorntonem. Sice to byl jeden jediný zápas, ale asi to je hráč, prostě, který ho museli nějakým způsobem vnímat všichni, byť on asi tenkrát nebyl úplně taková ta hvězda, jako je... Ne teď, ale byl. On už v té době byl. Jo, Big Jumbo už byl v té době a mě zrovna povolali nahoru z farmy, když jsem měl jako docela dobrou sezonu, to bylo vlastně potom Znojmě, jak jsem odešel, pak jsem si řekl, hele, musíš trénovat, jako je to prostě o tréninku, jako prostě není to o ničem jiným. A šel jsem do kempu na tryout, na zkoušku, víš sám asi, Kory asi bude vědět, že prostě těch kluků na zkoušku, co tam přijde, jak se třeba z těch 30 týmů se to podaří 20 klukům, jako. Mně se to podařilo, já jsem málem udělal i první tým hnedka, jo. To jsem měl fakt natrénovaný. Poslali mě na farmu a pak mě teda povolali zrovna, když tam byl Joe Thornton. A já zrovna, když mě povolali, to je přesně, jak tady třeba říkal předtím, běž, vyhraj to buli, ne, vyhraš. Já měl horečky, jo, jako prostě jsem byl zrovna nemocný, jo, když mě povolali nahoru. Jenomže samozřejmě neřekneš, že já jsem nemocný, to neexistovalo v Americe, jako... kašílek, sopílek, jako to vůbec, jako to, ten trenér mi řekl, tak ty se zbala už nikdy nechoď, jako, jestli máš sopílek, jako a nepojdeš hrát. Jo, takže jsem šel nahoru a vlastně hrál jsem s ním jeden zápas, ale to bylo v době, kdy ho zrovna vyměnil do toho San Jose. Jo, když tam přišel ten manažer a ti staří borci, jako ten Glenn Mary tam seděli a ti tomu manažeru, to jsem tam nikdy nezažil, se mu tak naložili v té šatně.
že co si to dovolil vyměnit nejlepšího hráče, v té, což si myslím, že byla za mě taky hloupost, jo, vyměnil za 3 hráče a tím mu tak naložil. No, jenom seděl samozřejmě, já jsem nic neříkal, že jo, jako, já jsem tam byl v pátý kulou vozu, jako. Ale to zrovna bylo v té době, no, takže to tam bylo docela velký pozdvižení. No. Jaký byl Joe Thornton v šatně teda? On byl strašně vtipný borec a ze všema, jako mu bylo jedno, jestli jsi přišel z farmy, nebo my jsme pak jeli vlastně někam, jedeš ven na trip, jo, samozřejmě jdeš na večeři, jo, tam už to nebylo tak, jako, že by to byla party, jako, ale jdeš na večeři, na drahý večeře, jo, a pak se losují třeba kreditky, jako kdo to zaplatí, jo, říkám, ty vole, no tak já s váma nejdu, nesnad ani ne, tak jako, říkám, to je strašně drahý, jako, o, no si tady dáme víno za $2000, říkám, super, no, můžu si odnést tu flašku doma, aspoň jako na památku. Jo, ale on byl prostě takový ten, že se to tam hodilo a i kdyby vylosovali mě, tak on by přišel a, ne, ty to neplať, já to zaplatím. Jo, jako, že to byl docela borec, no, tady v tom. Takový dobrák, no. Dobrák, jo, no tak já myslím, že proti nám chudákům jako byl dobrák. Takže vlastně jsme se dostali k těm velkým jménům, to byl Thornton, to byl Danny Heatley, myslíš si, že tohle to byly takový ty největší osobnosti, se kterýma ses vyloženě jako fenahal potkal? No, asi jo, no, tady tohle byl asi největší jména, no. Co Ilja, jaký byl Kovalčuk? Ilja? Ilja byl takový svůj, jako no, Ilja byl... On vždycky přijel takový oplácený jako na ten kemp, ale vždycky byl nejlepší na těch testech zase, kurva, já jsem to nechápal, jako. Já mám takový klasický, typický Rusák, no, jako, já myslím, že v 25 už 4 děcka nasekaný, boty z kůže, jo, tak oni si na to potrpěli, jako, ale byl fajn, jako, no, to on byl fajn. Ale... Velice dobře navazuješ na našeho předchozího hosta Jirku Novotnýho, který mluvil o těch speciálních vítězných zlatých signálech z mistrovství světa 2010. Měli jste vy nějaký takovýhle podobný signály na tom zlatým juniorském šampionátu 2001? Jako jaký signály? Tam byly signály, že si večer dávali pivo. No, tak na tom juniorském jsme hráli v Moskvě, vlastně to bylo. Já jsem byl na pokoji s Pavlíkem Brandlem. A my jsme měli svoje signály. Bych je moc nerozebíral. No. Eli jste tam tak jako favoriti, nebo byl na vás tak jako to obhájit? Nebo já myslím, že ty dva ročníky, co to vyhrál, nebo ten před náma ten ročník, ne, to, od nich se to nečekalo, od nás už se to pak čekalo. Jo. My jsme neprohráli ani jeden zápas a myslím si, že jsme byli fakt nejlepší jakoby, v té době. A že to byly strašně silné ročníky. Jo, to bylo vidět na těch draftech a prostě to byl silný ročník. Byla to bylo někdy na spadnutí, že bys šel do Komety? Bylo, když jsem byl v Liberci a to mě vlastně říkal tenkrát tam byl tramva Kalous, Jirka Kalous, co je teďka tady v Kometě. Jo, že ty jsi měl teď jít do Komety za Jirkou zpátky? No tak jako můžem to zkusit. Jako, ale jestli mě půjdeš hrát centra, tak lidi, ale já už se nevracím, já na to servu. Ale jako. Buly vyhraju a budeš to mít nahozen do rohu, jestli chceš. Výborně, tak já se zkusím rozjet a zkusím prorazit ten mantino s někým. Ve Třemošnej z vás bude úderná dvojka. Ale no. On by nám mohl hrát centra. Jako. Bude rychlej. On je malej, je rychlej. Jako, no, já si pamatuju totiž ještě, když se zase vrátím zpět, pardon, co mohl. Když jsme byli na těch kempech, tak to bylo vždycky jako, pojďte se změřit, zvážit, tak já hodně pil, ne, protože oni chtěli velký chlapy a vždycky na to máš. Na to měření. To je dobrý, velký. Hodně se napít 2 litry vody, ne, aby jsi měl hodně kilo a v dnešní době ten hokej je úplně jiný. Úplně jiný, jako dneska jsou malinký a rychlý. To za nás vůbec nebylo. Ale strašně rychlý, to už je to... Ne, strašně, strašně. Já jsem začal hrát teda krajský přebor, teda musím říct. Já taky. Za techniku. No, to ani není moc potlesku, jako. Normálně mě přemluvili. Přemluvili mě normálně. Já doteď nevím, proč mě stále píše, jako, ať tam přijdu, jako. Máš pocit, že nejsi dost dobrý? No já myslím, že jsem tam úplně zbytečný. A zase mě psal teďka před hodinou, zítra zápas v Boskovicích, jdeš? Špatný třísla. Já hraju jenom doma, nechodím na tréninky teda. Já taky hraju jenom doma. Jo, je to vůbec.
Ty jsi napsal, sorry, já dneska dávám bomby, ty jak už je nemusím dávat zítra znova. No, to já jsem ještě nedal gól, takže spohodně. No, ale to není prdel, no? Ne, není, když si nemáš s kým nahrát, tak to není prdel, jako. Já to sám všechno neudělám, jako. Sto kilo, jako. A zase, když se rozjede, mi neodstaví, jako, ale já se nerozjedu. Ale počkej, a jak to teda bylo? Bylo to na spadnutí, že bys šel do Brna? Jo, bylo to, ale to už já nevím, co to bylo za rok, jako 10 let, a pak to nějak sešlo, ani nevím proč. Ale já si myslím, že jakoby spíš jako s Liborem, jako nevím proč, nějak jako asi jsme se nějak jako nezhodli, protože oni ještě, když hráli první ligu Kometa, vlastně ještě než když byli v extralize, tak já jsem jako šel, já jsem šel z Finska a šel jsem do Liberce. On mě volal vlastně, že hraju tu první ligu a jdu do Komety a podle mě, znáš Libora, podle mě se o to dotklo, že jsem jako tenkrát, když mě bylo 27, nechtěl jít jako do první ligy. Jasný. Jo. Jako, že jsem tady jako Brňák a prostě mě zavřel dveře tímhle způsobem. Jo. Já jsem chtěl potom jako ke konci kariéry, nebo jako, když mi bylo 35, se vrátit domů, nebyl to ani o penězích, říkám, hele, klidně, dej mi do čtvrté pětky jako něco a prostě neměl zájem, jako, tak jsem to nějak jako tak vypustil už. No. Což mě mrzí docela, jako, že jsem se za tu Kometu nezahrál. Jako to, hele, jak zase ti řeknu, já jsem se tlačil na sílu do Plzně na konec kariéry a bylo to horší než lepší. Tak samozřejmě třeba tobe by se to povedlo líp. Trochu si myslím, že máš pořád tam zásobě nějakého toho Hartleyho, který jste jako několikrát... Jo, já jsem na něho zapomněl. Několikrát na kous a pak nás to zavede někam jinam. No, takže se vrátíme teda na začátek toho pořadu, jo. Takže ten Bob Hartley, jo, takže to, jak jsem říkal o tom Vencovi, tak potom mě teda povolali mě teda do té Atlanty. V půlce sezóny věděli, že neudělají playoff, tak mě povolali teda, jo, na pár zápasů. A to si myslím, že bylo možná dokonce po tom prvním gólu, co jsem dal, to bylo v tom Montrealu, jak jsme hráli. Jo, Montreal, 20 000 lidí, jo, první třetina, tak já už ten gól jsem dal. Rostvička bez helmy. Ne, to jsem si tam nedovolil. To jenom na té farmě jsem chodil. Jo, a převážně v tom Houstonu, v tom Texasu, kde chodili s těma ty cowgirls, jako s těma botama, s těma kloboukama. No. Si musíme ukázat na gelovaný hlavy. Pak tu helmu sundáš, to nešlo sundat, ani ta helma, ne. Jsem to byl přilepený, říkám, měl by si vyměnit helmu asi. Zase. Už zase nejsem u toho Hartleyho, že? No, takže jsme hráli v Montrealu, jo, a jak jsi říkal, vlastně na to jsem si vzpomněl, jsi říkal s tím Lojzou Hanončíkem, jak si jel na tu střídačku a díváš se do toho ledu, tak hrajeme první třetina, hrajeme v Montrealu. Dostal jsem puk jako v naší třetině před modrou. A říkám, tak zvednu hlavu, podívám se, komu to nahraju. A jenom hokejka mě nadzvednutá, bum, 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 gól. A já, ty vole, ten mě zabije, ten Hartley. Tak já jdu na tu střídačku a už se na mě tak dívá jenom. A říkám, ty vole, tak to je průser. Tak si sednu, ne? A on by teda fakt jako... Já tam sedím chvilku. Promiň. Já tě podržím, Lukáš. Ne, v pohodě. Sedím, ne? Tak jako snažím se ho nevnímat, ne? A on najednou za mnou. A jenom ty dva prsty. Co to bylo? Říkám, já jsem měl fakt strach jako mluvit vůbec před ním, jako... Deset minut dokonce první třetině, už jsem nehrál. Takže po první třetině tam Ferry Cabrle všichni, jsme v té šatně a on jenom přes celou tu šatu na mě řve. Blatný, ke mně do kanclu. Já už možná po té první třetině jdu zase na tu farmu, já už jsem se modlil, tam jedu a jdu možná jako chvílema. A no to ne, tam všichni v té šatně. Každý se ho bál, jo. Jo, děkuju, tak to je super, no. Už to chodí samo. No, tak to tady budu vykládat do zítra, jako. Už jenom 3/4 hodiny. Ne, tak tam se ho jakoby fakt všichni báli, jako jo. On byl fakt jako fakt přísnej, byl nepříjemný.
Říkám, no tak a on přes tu celou šatnu a tam všichni seděli, no, tam ten Sláva Kozlov, ten Franta a všichni tam, ježišimare, vole, ono tam možná zmlátí, zabije nebo něco, tak jsem tam dolítl a ne, samozřejmě po každé třetině hnedka video a začal mě to ukazovat na tom videu, co jste udělal a začal na mě tam hůčet zase přede všema, jako, jak ty můžeš být profesionální hokejista? Já tě zítra hned pošlu zpátky na tu farmu. Já jsem se jenom modlil, prosím, pošli mě, vole. Prosím, vole, ne, už netýrej mě, prosím, psychicky netýrej mě, nech mě chviličku být, prosím, ne, jenom chviličku. A takhle tam na mě hučel 5 minut, jakože mě prohodí zdí, jo, a že, you fucking party boy, you fucking pretty boy. Říkám, nech mě, prosím, už nech. Tak druhá třetina a já jsem hrál ze všech nejvíc. To jako nepochopíš ty jejich jako hry jako jo, v té hlavě. Já jsem hrál ze všech nejvíc v tom zápase potom. No ale pak druhý den jako máš samozřejmě ty tréninkový centra velký, jo, kde máš jako tu převlíkačku, kde se převlečeš, pak chodby, tam máš vlastně manažer, jakoby kamrlík, trenér, asistenti, kustodi, lékaři, jako to je fakt velký komplex jakoby v té NHL. Vždycky v té chodbě a já... Najednou jsem ho viděl na druhé straně té chodby a první dveře. Říkám, ty vole, jsem tady v nějakém skladě teďka, vole, tak co? Tak jsem zase vylezl, ne? Zase jsem ho viděl. Další dveře, vole, u masérů. Jako strašně jsem se obal. Tak si mě zase samozřejmě zavolal. Zase na mě ječel, že mě prohodí zdí. No a měli jsme trénink. On byl jako fakt hrozně náročný, jakoby všechny cvičení na 100%. Brzda před bránou, byla brzda, že musíš fakt zastavit a pak se rozjet. Tak já tam přišel samozřejmě z té farmy, jo, tam Chicago večírek, úplně bez fyzičky. Říkám, no dobrý, no, tak jo, tak nám dali jako nějaký cvičení, třeba 40 sekund naplno, tam brzda, ne. Tak jsem udělal takovou polobrzdu. Znovu nezabrzdil. Jo, ty vole, já už úplně vycuclej, jako já jsem tahal jako každým šlápnutím další vagón jsem měl za sebou, jo? Jako to nebyla prdel, jako já už si říkám, já tam nedojedu ani. Tak zase jsem udělal, takže, skrz toho, zase nechci být úplně zprostej, skrz toho pána, všichni jdeme bruslit. Výborný, no, takže kluci mě budou mít hodně rádi. Třeba takový Sláva Kozlov, jako, ten mě to dá pak pěkně taky sežrat. Ten mi taky zase řekl, že ty skurvený Čechu, jako ještě jednou, vole, kvůli tobě budu bruslit, vole, tak skončil jsi, vole. Říkám, super, vole, takže ten mi udělal hezký den, ten Hartley. Takže jsme šli bruslit, že, jenom bazény. Mantinel. Třeba takový Sláva Kozlov, který už bylo, myslím, tak 8:30 v té době, tak si myslím, že jsme měli třeba 5, že mi naložil tak 2 délky. 2 délky mě naložil. A to už jsem byl ve fázi, že jsem přemýšlel, jestli nemám si jakože skolaboval jsem, nechat zavolat sanitku. Fakt už jsem byl v té fázi, jako fakt říkám, to nedám, jako, to je normálně týrání, jako jo. To je normálně týrání, on mě psychicky týral, já jsem byl úplně v prdeli z něho. Ty vole, já tady sebou švihnu. Oni zavolají sanitku a nechá mě být, aspoň mě odvezou, ať mě pošle okamžitě do toho Chicago na tu farmu, já mě se tam líbilo vlastně, jako. Ne, ty vole, ne, takže to dojeli všichni, tak já jsem to musel dojet, pak mě nechal ještě bruslit dál samozřejmě, jo, blbečka, všichni jedli v oběd, se na mě dívali, jak tam furt bruslím, teda bruslím, bo to bylo jako, nožičky už jako moc nešly, hlavou jsem dělal spíš takhle, no. No a pak mě to dali pěkně sežrat, no. No, oni tady ty mentální hry uměli. No. Já jsem zažil jednou, že jeden hráč udělal pruser a přišli jsme na trénink a ten hráč se posadil na střídačku, koukal a všichni ostatní bruslili. Takže on tam jenom seděl, nemohl bruslit a všichni ostatní bruslili. No, to oni taky uměli s tebou zamávat. No, oni byli přísní v tomhle. No. To byly taky jakoby ty jejich hry, no, jako co vydržíš. No. Co vydržíš, jak seš odolnej. No a byla to, co vůbec děláš teďka? Prosím tě, teď se ze mě stal... Když chodíš na večírky teda. Když se na mě podíváte... já jsem teď momentálně pekař. Takže jdeš ve 3 ráno, jo, jdeš.
Dívejte takhle, koupil jsem si od kamaráda, je můj společník, koupil jsem si pekárnu. Kdo zná pekárnu, non-stop pekárnu na Palackého třídě? Tak tam se teď nacházím. Od té doby, co to mám, teda rok, tak jsem pěkně nakynul 10 kilo, protože ten čerstvý rohlíček s tím hermelínovým salátkem, jo, chlebíček. Jo, to je jako moc dobrý, no, takže, ale chodil jsem, já jsem byl takový utajený šéf, když jsem se s ním domluvil a chodil jsem tam rozvážet, jo, takže já jsem chodil napřed v 5 ráno rozvážet, abych si udělal přehled o tom, pak když jsem věděl, že do toho půjdu, samozřejmě zaměstnanci to nevěděli, tak jsem chodil týden na druhou hodinu pés, jo, takže já umím bulky, jako rohlíky, jako když tam přijdete, vyžádáte si mě, druhý den budete jen mít ode mě, jo, ale budou hodně drahý. No, takže vlastně 4 roky po konci kariéry jsem nedělal nic, jsem cestoval hodně, ale už je to takový, ten hokej je v podstatě vojna a mně chyběl nějaký ten pravidelný, jak jsme měli prostě v 9 musíš být na zimáku, tak mě to strašně chybělo. No a teď to mám a baví mě to zatím a uvidíme, kolik budu mít kilo, no. A sleduješ dál i hokej teda? Někdo to má tak, že už ho pak nechce třeba vůbec vidět? Sleduješ to? Jo, sleduji. Byl jsem na Kometě, jsem byl asi jednou za 2 roky teďka. Ale ne, když jsou v televizi, tak se podívám. Jo, když jsou v televizi, tak se podívám. Teď jsem byl na Spartě. A jako jo, sleduju to, vím, jako mám, jsem v obraze, ale není to tak, že bych byl úplně jako každý den věděl, co a jak. Podívám se na výsledky, ale to je tak všechno. Jasně. A NHL? To člověče, jakoby taky se podívám na výsledky, ale tam už vůbec ani nikoho snad neznám, jako, ale spíš mě jakoby fascinuje, co ti mladí kluci v dnešní době tam dokážou, jako, jaký jsou skvělí hráči, jako, to je neskutečný pro mě. Protože když jsme tam byli my, jako před 20 lety, jak to hráli sami staří borci. Dneska jsou to jenom sami mladí kluci, kteří jsou rychlí, dynamičtí, jako, fakt je to strašně rychlý, jako, ono se to nezdá. Že samozřejmě lidi pak jdou na ten hokej a dívají se a proč to neudělá tohle? To jsou setiny sekundy, to rozhodování a to je strašně rychlý. A co říkáš na Conora McDavida teda? To je jako velký bomber. Jako. Ale já bych to chtěl zažít na ledě. Ona jedna věc to vidět prostě jako v té televizi nebo z toho publika, ale stát tam na tom ledě. Ale úplně nevím, jestli bys to chtěl zažít na když jsem viděl, že ty... Jako hrát s ní možná jo, ale ne proti, prosím tě. Když jsem viděl teďka ty obránce z toho Rangers a z toho Winnipegu, ty nejlepší obránci jako na světě hrou NHL a on kolem je chyzí a kolem Kuželu. Tak jak myslíš, že by jezdil kolem nás? Strašně. Jako my bychom vytvořili jako silnou, jako lineu. Jako měli bychom nejvíc kilo, rozhodně. OK, a je tady někdo z nás, kdo by se na něco chtěl Zdeňka zeptat? Yes. Tak pojď sem dopředu k mikrofonu. Protože to odstartuješ, tak povídej. Jaký byl Patrice Bergeron? Patrice Bergeron? Kdo to je? Nevím, ne, Patrice Bergeron v Bostonu. To už tam hraje hodně dlouho teda. No, ten tam hraje tak 18 let, jako Patrice, jako no. No, frankofonní Kanaďan. Ti jsou vždycky všichni jiní trošku, ale byl hele, takový tichý kluk to byl, tichý kluk, ale skvělý hokejista. Jako nikdy se nějak moc neprojevoval, ale byl takový lídr, jako přirozený lídr, ale tichý kluk a nikdy se nějak neprojevoval úplně. Pecka, někdo další se chce ptat? Yes. Ježišimara, už se tady začnu křížovat. Bych chtěl na teda dvě otázky. Aha. Jednu na Kubu, jednu na Zdenka. Jo, ty jsi proti mě chytal teďka. Ty vole! Trošku. Ty vole, normálně máš tu masku? A já jsem tě poznal i přes masku, vole. Blbej ksicht, no. Ty, já jsem tě normálně poznal i přes masku. Ty mě už dosereš, jako kurva, já jsem tě ještě nedal gól. A na baru jako jsme můžeš mě příště pustit gól, já ještě nemám v tom kraji gól. Počkej, na baru jsme se potkali. Na baru? Dneska. Nevadí. Ne, na to technice, dáš za Plansko, ne? Jo, mám to na tričku nebo na mikině. No to, o to nejde, ale já jsem tě fakt poznal, jako. A fakt chytáš dobře. Podle čeho? Podle očí jsi ho poznal? Ne, já jsem ho poznal, on jakoby, on má ten obličej aj na té masce.
Sám sebe na masce, ano. Ne, fakt jsem tě pozval, ne, fakt chytám moc dobře, udělal jsem to do nároďáku, já myslím, že můžeš chytat výš. Děkuju. A s tím souvisí mi otázka, kdy můžeme čekat tvůj první gol v krajské hokejové lize? Když už v NHL byl, že jo? Tak... Takže, chlapče, po novém roce já už gól nechci dát. Jak pojedem do Blanska, střílím ti jenom na hlavu. Děkuju. A druhou mám teda na Kubu. Jestli má ta jeho kšiltovka nějakou spojitost s tím, že Beviro dneska není sponzor programu? Dobrý. Je dobrý, je dobrý. Hele, na to, že je golman, je dobrý, jako. Hele, golmani jsou vždycky jiní, jako, ale je dobrý, jako, fakt jsem dobrý. Ty dostaneš do hlavy tím pokem. Vymýšlím nějaký něco vtipného zpátky a nic mi nenapadá, bohužel. Takže jsem zaskočený, ale spíš mě zajímalo, jak dlouho jsi to připravoval, tady ty otázky. Hele, už je zpátky. No, pojď. No, pojď. No, od šestí, no. První mě napadlo se zeptat na Borise Valábika. OK. To je ten říkal, vlastně ve své knize píše, že inženýr Venera... Psal taky inženýr Venera? Ne, Boris Valábik napsal knížku. Jasný. Píše o Venerovi, že vlastně on vždycky před zápasem koukal do těch svých nějakých tabulek a Záruba říká, tady vidíme, že pan Venera se připravuje na zápas a on tam prej rušil křižovky, tak jestli je to pravda. To byl strašný hňup. A tak druhá otázka pak na tu kšiltovku. No. Jo, tak jako... nechtělo se mi to česat dneska. Každopádně, no, jako Boris měl tenkrát nějaký konflikt s Venerou. On se nějak našlo na střídačce, rozlámal hokejku a Venera ho poslal se slíknout. Tenkrát si pamatuju, no, takže... A tak Venera byl dobrý kluk, ne? Jako, myslím. Vyjádří se k tomu trošku víc. Tak byl ze Zlína, no. No, já myslím, že ho měli kluci rádi, ne? Pro mě kluci myslíš Lešouna z Balešníka? Jo, tam možná ti jo, no, ale... S Čajou? Ale tady v Brně, jako myslím, že ho měli hodně rádi, jako no. No. Ne, to byla špatná volba, jako, bohužel. No. OK. No, ale k těch nebuď posera to... vyjádřit se k tomu. Ten potlak je, ne, zase. Já nemůžu stolit úplně všechny. Já už jsem třeba skončil jako na svazu, že jo, Hnilda, vlastně, jako, když jsem tady jako... No. Já taky, neboj. A já jdu do Zlína na hokej příští týden, takže... A jo, ne, tak to nic neřeš, až potom, další díl. A budeš pod tlakem ještě chvíli, od té kšeltovky neodcházej. Jak ty jsi to vlastně říkal, že ty seš ten moderní hipster, nebo jak to znělo, ta terminologie? V životě jsem nic takového neřekl. Kuba totiž žije takovým tím ne, to ne. Takovým tím ekologickým životem, že nemá auto, mají ten grill na zahradě. Dneska jsem viděl jednoho člověka na elektrokoloběžce a byl to Bolt Food. Rozvážel jídlo, no. Ne, protože ta Patagonie je dělaná ekologicky, že jo. Z recyklovaných materiálů, takže Kuba to má rád, to sedí k tomu jeho grilování na zahradě bez auta, tak. Max, čo to sedí ke grilování na zahradě bez auta? To je ten ekologický a čistý způsob. Ke grilování v autě možná. Jako. Mám rád značku Patagonie, protože vyrábí oblečení podle jako moderních ekologických postupů, takže je mi to sympatický a proto si kupuju hodně věcí od nich. Reklama zadarmo. I nepotřebujou. OK, tak ještě jedno něco? Nějaký dotaz? Kdo nám chce naložit? Yes. Ten golman byl skvělý, ale fakt jako... To jsi mi pěkně nasral, fakt dostaneš do té hlavy. A fakt schytá dobře, ne? Fakt musím říct, že schytá dobře. Měl zden. A já ne. Ty jsi ho neprověřil pořádně. Na světlo? Takhle? Já bych se chtěl v první řadě omluvit Kubovi za ten trapný for s těma gólama, s tím rekordem. A to je realita. Má u mě panánka na baru nebo něco? Už jsem ho slyšel párkrát, takže v pohodě. Ne, to se tak nabízelo. Ale otázka na Zdeňka, za mě tady určitě všichni bombaři znají jméno Jirka Vítek z Twitteru, který ho zmiňujete v každém dílu. A my jsme v Blansku, mimochodem, já jsem tam od stolu od toho golmana, měli tu čest hrát s panem Vítkem starším, s Pipinem. Aha.
A on je takovej, my jsme mu říkali pohádkář, on přijel do kabiny a vždycky nám vykládal strašně moc příhod z té své kariéry bohaté. A my jsme mu říkali, už chápeme, proč máš BMW X5, protože jinam by se ti ty tvoje příběhy nevešly. A on na to vždycky řekl, to neznáte blaťáka. A my jsme se od něj dozvěděli, že vy máte nějakou partiu v Brně a chodíte hrát jako hokej pravidelně. Tak mě by zajímalo, jak vypadá takový hokej, kde se sejde jako 20 výborných hokejistů. Jestli se vůbec dostanete na led, nebo jestli sedíte v té kabině a předháníte se, jako kdo má lepší příhodu, z jakého angažmá a tak, jo. Jako dobrá otázka. Dívej se, je to zhruba tak, jak to říkáš, jo? Hele, předháníme se, jakoby, kdo tam má lepší auto. Jo? Já už 4 roky, může to potvrdit moje paní, jezdím, já když se s nima předháním, tak já jezdím, já nevlastním auto už, jo? 5 let. A jezdím tátovým Hyundai iX20, jo. A oni mě furt předhazují tu reklamu, kdo má Hyundai, dostane potlamně nebo něco takového. Já jsem to nikdy neviděl snad. Jo. Jeden kamoš mě řekl, to jsem, jeden kluk z toho hokeje říká, to jsem koupil malé jako průlisku na zahradu. Ale bylo to vtipný, fakt to bylo dobrý. Jako, ale asi jako Kýrkovi se moc nechci. On byl váš mecenáš tam, jako on byl váš hlavní sponzor a trenér a nejlepší hráč v jedné osobě, ale ten golman je fakt dobrý, jako jo. Máš dobrou košili, taky mám stejnou, červenou, kostičkovanou. OK, ještě někdo něco se chce zeptat? Hlavně ne z Blanska už, prosím, jo. Ne, on je zase golman, dívej. Ne, ježu, ne, ne, to není golman, ne, dobrý, to je jiný tričko. Ale to... Je... Yeah. Jsi z Blanska? Já dostanu nálož zase. Děkuju, z Blanska nejsou, jsou na to hrdej. Výborně, jsi můj člověk. Promiňte, Blansko, sorry. Já bych si chtěl zeptat jako trošku mimo hokej ohledně toho, jak jste, nebo si říkal, to placení těch večeří nebo tak. Kolik to tak třeba jako vyjde nováčka na zaplacení večeře? Dívej se, jelikož toho času dneska bylo málo, jo, abych tady fakt mohl sedět ještě tak jako třeba dalších 5 dílů, jo. Potkáme se na baru. Jako 3 díly, když tady bude paní a 2, když tady nebude, jo. Druhej si dáme na baru, ne? To pak jako vypne mají kameru. Dívej se, moje nováčkovská večeře, to bylo zhodou okolností, když jsem byl v Atlantě a měli jsme ji v Bostonu. Samozřejmě musel jsem zpívat jako blb českou hymnu, jo, protože mě donutili a samozřejmě tam si všichni dali ty stejky, jdeš do těch drahé restaurace, ty vína, jo, víno za 5 000, byli jsme na to 4. A bylo to v roce 2000 a vyšlo nás to na, ve 4 jsme si rozdělili, každý jsme zaplatili 5 000 dolarů. Takže 20 000 dolarů večeře byla, no. Ale tu flašku mám doma dodnes, jako já jsem si ji odnesl. Jo, oni ju totiž, jako ti blbečci, ještě oni ju nedopili ani, jo. Jo, dejte nám tu flašku, ne, to je tam jako móda, ne, tam všichni vydělají peníze. Jo, tu flašku nám tam, to není dobrý, tak to tam nechali. Tak já jsem to dal do trenek a šel jsem s tím do baru, tam mě s tím nepustili, tak jsem to nechal na ulici, jako ještě si to někdo, a pak jsem si to vzal, no. Ale asi jsem mi pak někde rozbil, nevím, ale. Děkuju. Jo, není zač. Tak ještě někdo? Poslední jeden dotaz? To už fakt nikdo z Blanska. Prosím. OK, tak Bláto, děkujeme moc, že jsi dorazil. Bylo já děkuji za pozvání, bylo to fakt skvělý. Přišlo nám několik doporučení na to, že tě máme pozvat, nesklamal jsi, děkujeme moc, bylo to fakt skvělý. Já děkuji moc krát. Děkuji, byli jste skvělí, vážně jako, skvělý publikum. Mně se chce hrozně chcat. Já říkám Blátovi předtím, chceš pivo na to pódium? Ne, to bych chodil chcát, Cuba Libre.
Okay. A byl jsem trošku nervózní, jako než jsem, jako říkám, fakt dost lidí, jako jo, říkám, tjo, nebyl jsem před takovou kulisou už dlouho, jako, protože sedím furt doma s paní. Ona mě, dnes už mě nebude pouštět vůbec nikam, jako. Ale ne, byl jsem nervózní, dal jsem si panáka, předtím šel jsem do práce, podíval se na pekaře, jak fakt čí, dělají ty koule. A dal jsem si tam jako jégra a pak jsem tady byl trošku nervózní, ale fakt jsem jakoby rád, bylo to fakt skvělý. Děkuju za pozvání. Byla ta pecka, děkujeme moc. A děkujeme samozřejmě i vám, že jste dorazili znova, moc si toho vážíme, že jste tak přišli v takovým hojným počtu. Věříme tomu, že tady v Brně nejsme naposledy. Jak to jenom půjde, tak se sem zase zpátky vrátíme. Já přijdu. Jestli bude přehlídka, já přijdu. Bude přehlídka, já přijdu. Ještě jednou díky, jestli chcete, my teď s Richardem budeme teďka další hoďku, tak přijďte nás pozdravit, dát si nějaký drink s náma, rádi vás poznáme osobně. Takže ještě jednou moc děkujeme a mějte hezký večer. Piju Cuba Libre, jo? Děkuju. Jakoby uvědomuješ si, že teď po dlouhý době konečně zase můžem říct, že ve chvíli, kdy děláme ten dojezd, tak už jsme ten rozhovor slyšeli a že víme, jaký byl. Ty krabe, no, poslední dobou to honíme na poslední chvíli, takže je fajn, že jsme to, že takhle víme, jaký to bylo. Každopádně ještě jednou velký díky Zdeňkovi, že dorazil. On to samozřejmě sám věděl, že byl náhradník, není úplně blbý, věděl, že když jsme mu volali 2 dny předem, že zřejmě nám někdo vypadnul. Ale měli jsme na něj tip i od několika posluchačů, kteří nám o něj psali. Samozřejmě jsou to Brňáci, kteří ho znají. Znají, že je dobrý do večírku, znají, že je dobrý vypravěč a myslím si, že to v tom rozhovoru Zdeněk potvrdil. Ještě tam potom na baru po akci vykřikoval, že brzo přijde znova do podcastu. Takže určitě tam bude ještě víc zajímavých historek. Proč ne, proč ne? No a my jsme tady za týden zase zpátky znova. Jak jsme řekli, máme pro vás připravených spoustu zajímavých věcí a soutěží. Blíží se Vánoce, takže to bude jeden velký kolotoč. Řešíme ještě ty bomby živě v Pardubicích. Máme něco předdomluveného. Teďka musíme s Richardem vyhodnotit, jestli vlastně za současné situace má cenu tu akci pořádat nebo ne. Určitě sledujte naše sítě, sledujte nás na Hero Hero. Tam budou první informace o tom, jestli a kdy, v kolik a s kým se budou bomby ktyči v Pardubicích konat. Přesně tak. Díky za poslech a za sledování, že jste dneska koukali i na ten můj Zoom alternativní přenos, protože v mém telefonu došly data a musel jsem to v prostředku přepnout. Tak jsem zvědavej, jestli tam taky dostanu od kluku nějakou vtipnou tu grafiku. Mohli by to přepnout z tebe, mohl bych tam mít tebe, Kubo. A jo, já to nezapnu. Richarde, tak jo. Díky, měj se. Nazdar.